Už ji slyším, Zlato. ještě slyším. A co s tím bylo? Hurá lidi, já se omlouvám lidi, já jsem tam měla připojený sluchátka. Jo, takhle, no, vidíš to. Tak Tak aspoň. promiňte lidi. Tak aspoň, že už víme, co s tím bylo. Dobrou chuť, Zlato. Děkuji. Co máte dobrýho? Modřevá kafe. Kafe. Dařeš to moje vlasy a vypadám hrozně, já jsem v tom Podívej na spala. moje. Se podívej na moje vlasy. A budeš dobarvovat ještě vlasy? Už chceš nechat odrůst? Už jo, no. Jakože už nechceš vůbec? Nechce, no. Už tě červená omrzela, jo? Pojďte lidi lajkovat. Lajkujte, Latino. lajkujte. Slyšíte to? Tebe taky. Na mě ne. Ta červená ti slušela. Děkuji. Ahoj, Tinko, ty jsi byla vedle u Káje, viď, Tinko? Ta červená ti slušela. Já vím, ale mě to zničilo hrozně vlasy, víš? Lenčíš. A chceš k tomu, Áďo, třeba něco říct s tím apartem? Proč si to jakoby udělala? Nebo jestli ti to nějak jako... Proč se to stalo? Já to řeknu lidi úplně jednoduše. Já jsem prostě určitým člověkem, jsem byla prostě ovlivněna a tak jsem nepřemýšlela, dělala jsem prostě věci, které jsem prostě dělat nechtěla. No takhle vám to asi řeknu. Já už ani popravdě kvůli tomu ty náušnice lidi nenosím, takže. Takže v tom hrál nějakou roli David podle tebe? Jo. Protože on mi v hodně věcech říkal, jako co mám dělat na těch videích a takhle. Takže on ti řekl, ať natočíš to video o tom Ne, apartu, jo? to mi úplně neřekl, že jo, to bylo samozřejmě z mojí hlavy. Ano, čekali jsem na tebe. Tak to je super, Tinko. Tak to je super. Víte, co se říká lidi, chybama se člověk učí a tohle to byla velká chyba. A mrzí tě to? Jo. Aspoň. Jestli to video najdu lidi na YouTube, tak ho klidně to, nebo jsem ho už vymazala, já nevím, já se musím podívat. Když tak mi pošlete někdo odkaz, jestli jste to ještě někde viděli. A tak to asi nemusíš jakoby úplně mazat, ale třeba jako nějak se k tomu vyjádřit nebo tak. No prostě lidi, já jsem měla prostě nějaké svoje komplexy na Káju a prostě jsem si to na ní chtěla vylejt tím stylem, že jsem prostě řekla v tom videu věci, které nebyly pravda. A tím pádem vlastně jsem sobě udělala zle, Kája se mohla poškodit práci. No jo, tak chybami se člověk učí, tak hlavní je, že ses prostě s tím, jakože, že ses aspoň přiznala, že třeba jako to dokážeš to. Vypadají teďka právě lidi, já jsem si zničila barvou ty vlasy, hrozně vlasy právě. Na Áďu mám názor normální, neutrální, jako pro mě ta holka v podstatě, Děkuji za stejnou výzvu, než lidi. udělala to s apartem, tak jsem jí měla ráda, v dosti věcech mi pomohla, byla tady pro mě vlastně Děkuji za to. před operací, Vole, než jsem Korji. šla na operaci ještě tady Aha, hezky tam jedete bomby. Ježíš, děkuju, co to bylo? Nemáš, je zničený, to se ti zdá. Mám, mě hrozně začaly vypadávat. A jinak lidi to budu zkoušet novou řasenku, tady to. Ať někdo tady píše, že klameš, že určitě toho nelituješ, tak já si myslím, že jako, že kdyby toho nelitovala, tak Lidi, asi tak se nepřizná, asi by jako neřekla úplně tu pravdu, lidi, já nebo vám nevím. dám otázku, tak proč už od té doby, co jsem s Honzíkem, proč ty náušnice už teda nenosím? A tak to je nos, vždyť jsou hezký. Takže asi tak, lidi. A zase jakoby, já si myslím, že prostě udělala takovýhle zkrat, no, tak jako No, dobrý. nedá se tomu říkat lidi zkrát, spíš průser, ale to je jedno. A teď byly hezký ty náušnice, tak ty musíš nosit stříbro, protože máš problémy, že, s těma ušima, takže. A to zkoušíš tady to lidi, tak uvidíme. Taky stála skoro ty 300. Co to je za značku? Nevím, nějaká, co ani neznám. Aha. To lidi v drogerii Teta jsem to koupila. No to nevidím ani Ta pořád. barva ten vás krásně uhladí a zacelí.
Jo, to je jakoby pravda, no, že pak jsou jakoby lesklý ty vlasy a můžeš třeba zkusit nějakou Nevyužíváš jinou to. barvu, no. To je klasice, jo, ty, no, ale já už se nechci barvit vlasy. A tak zase jakoby můžeš třeba zkusit nějakou podobnou, jako máš ty, vlastně svoji barvu, ale jenom ti to udělá nějakou jako hezkou, jakože to budeš mít lesklý a tak. A co budeš vařit, Ádi, dneska? Asi nic, nebudem vařit. Někam si zajdete, vejď do restaurace. No, uvidíme, my zase nechce úplně utrácet, protože to my se koukáme po tom levnějším pronájmu. A chcete taky zase v Praze? Asi jo, viď. Asi jo, veď, ale uvidíme, protože my jsme odepsali na nějaký domečky mimo Prahu. Jakože to je blízko do Prahy, ale zároveň jste někde na vesničce, Jo. Kupím masku od značky HR Bars, to hrozně pomáhá. Víš, jak je to drahý týno. Nebo Olaplex je dobrý, no. A nebo barevný šampon není tak agresivní. Já jsem barevný šampon měla od Sajosu, co používám značku. Mám ti prý Áďo říct, že by si s tebou někdo chtěl tady udělat fotku. Nějaká No, Nikola. tak to až mě někde potkáš. Já takhle jen tak, jako když někdo řekne, že chce se dát fotku, tak s ním nechodím ven. Po tom napadení, co jsem tady měla. Co casting, Adélko? Já si k tomu potom lidi vyjádřím na video speciální, samostatný. A je to aspoň jakoby pozitivní nebo negativní? Jakoby, já to řeknu rovnou lidi, nepostoupila jsem, ale zase to nebylo jako v té Superstar, že by na mě byli nějak jako zlí, chtěli mě zesměšnit nebo tohle. Já se divím, že tě třeba nepozvou aspoň jakoby do jednoho dílu, nebo že prostě, víš, že jako by si tím... To bych mohla nějak domluvit, no. Podle mě by si tím jakoby hodně zvedli sledovanost, že by prostě tě No pozvali nevím, aspoň. spíš by měli hodně hejtu. Tak to asi mají i tak, ale prostě A tady nevím. jsem super lidi. Protože já to mám to bezdrátovou nabíječku na tohle. A hlavně Já lidi, neříkám, že jsem tam choďte do byla. kina na tohle, jo? A pro je to smutný, jsem slyšela. Ono to je smutný na konci, protože ona ta Barbie, ona už nebude chtít být Barbie prostě a půjde do lidského světa. Je, tak ty jsi to všem propálila. Teď si všem udělala To spoiler. nevadí, ale já jsem včera jako brečela lidi, takže. Jo, to hodně lidí říká, no, že Jsi u nesíš toho. mi mojí Barbie. Že u Já vám toho ukážu moji je panenku Barbie, těžší. lidi. Kdo ji neviděl ve videu. Já svoji panenku Barbie s iPhonem, lidi. Jsi skoupila? Jo. Kolik stála? Málo, to je z Pepka. Tam měli Pepku. Jo. Víte, co je škoda, lidi, že mě nepozvali na tu premiéru s tou Barbie, to je škoda. Oni jako v Pepku mají to, mají jako super věci, no i pro Jo, děti prostě, já mám vej. i peněženku Barbie. No. No jo, tak jsi v tomhle tom nenáročná, vej, Jo, že? ano, ta je z toho filmu, no, tady to lidi. Má tam lidi i opalovací krém. A Adelko, lituješ toho s tím morčátkem? Tady někdo se ptá, jestli mi Lidi, zadaneš to nějaký nebyla tak fotku. úplně moje chyba, víte. Já už jsem se k tomu vyjadřovala několikrát, či to byla chyba. A vždyť si pamatuješ, že vlastně Michal vám pomáhal i s tím topením. Protože bez něho by to on nezvládl. No vlastně můj přítel pomáhal Davidovi, jak zprovoznit to topení v tom Protože jejich když to bytě. morčátko bylo lidi ještě v Chomutově, v Bílině, tak bylo naprosto v pořádku. Škoda, že se nevzala na tu chatu, no, Kníše. To si myslím, že jako by dost pomohlo. Ale teď už je to jako asi jedno, život mu nevrátíme, nejsme ve filmu, takže... Škoda, že jsi ho nevzala k nám, no, jak jsem ti nabízela, že ho můžeš Jo, zakopat u nás na mám. zahradě u mamky, no. To si myslím, že jako jsme ho mohli aspoň pohřbít vedle Daisinky na udělat hrobeček, no. Že by to bylo podle mě takový aspoň Anebo důstojnější. lidi, jsem ho měla vzít, když jsem si jela pro pejska aspoň na tu veterinu, no. No, tak oni i na veterině, že jo, by ho prostě podle mě někam... Svět na hrdelníku a náramku. Hele, svět na hrdelníku a náramku. Vyrábíš jakoby i na hrdelníky nebo náramky s jménama? Hlavně, že má panenku, o, blablabla. Adélko, prosím, pozdrav mě, jsem Nelly. Ahoj, Nelly, já vám ukážu toho pejsku. Ricky, pojď sem. Prej, proč tu panenku nerozbalíš? Nechci. To je vzácný kousek. Chceš si ji nechat v obalu, jo? Jo.
To je pak, až jednou mluví dítě a lidi, tak se s tím teda pokaví můj holčičku jednou, tak se s tím bude hrát. A snažíte se, bo miminko? Jo, koukejte, čuču! Ahoj, Riky, mě si pamatuješ, viď? Dostali jsme korunku, Riko? Ahoj, Riky. On je unavený, protože my jsme mu museli dávat prášeček na průjem, viď? Tady jsi byl, Riky, viď, v tom bytečku, tady jsi pobíhal. Včera v noci právě prášek na průjem, lidi, no. Tady Áďa točila to video, kde je u té svojí terasy. Údajný, viď? Aha. Respektive ne tady v kompa. On usíná. Riky. Já se tak spíná. Ahoj, mám otázku pro Adel. Baví streamování, když ji tam nikdo nemůže psát? Hele, já to mám schválně pro odběratele, protože to, co vy mi tam píšete, že Riko chcípne, že umře a takový, to prostě není hezky. To je hnusný, to se nedělá. Zase jako... Ten pes se má velice dobře, už tady byla kontrola i v Praze. Jako bych chápu, když máte něco proti Adele, ale jakoby psát na psa, to je takový. Já si myslím, lidi, že co jsem s Honzou, jako, tak jsem myslím, jako, že jsem se docela dost změnila. Když mě Honza jakoby je i na zadek, takže... Viď? Včera jsem dostala, ne? Jo. Jo, no včera jsem dostala zrovna znova na zadek, lidi, protože jsem odmlouvala Honzovi, tak jsem dostala jako bez prdele teď na zadek prostě. Já ho dám domů, to lidi. Bude nádhera s těma natáčkama, ty jo, když mě takhle vidějí ty lidi. No jo, no tak to je jedno. A to prdím. On chrochtal. Teď mám hrbě tu mačenku. Ne, já nejsem Ádi sestra, já jsem její známa. Prej sestra. My se známe jak dlouho, Áďo? Ježiš, já nevím, kolik mi bylo. 14, 15 ti bylo podle mě. Něco takového. Asi tak, no. Ty vole, co vás tak zajímá, vy máte rádi hroty lidi, nebo co, že vás je tady... Jsme volali hodiny na Skypeu, viď? Chceš kouřit? Jo. Dobře. Spýtáš se, Ádi, kolko má rokov? 30, ne, ti bylo? Jo, bude mi 30 září, ne? Jo, bude, aha, ty jsi vlastně zářijová. No, a dalce 30, mě 24. Lukáš, ty mi radši odepiš na Facebooku, co to natáčení, jako jo, asi taky na to Slovensko musím nějak dostat. Proč prý pejska zavíráš do koupelny? Lidi, já se k tomu videu vrátím naposledy, to bylo omylem, já jsem myslela, že štěká v jiné místnosti na hračku. Já bych ho v životě nezavírala do koupelny, proč bych to asi dělala, když tam je tma a on tmu nemá rád. A já si pamatuju, že když jsem u tebe byla, tak on normálně furt chodil do koupelny, jakože tam ale to jí má otevřenou, že jo? On si tam chodil lehat, no, ale bylo otevřeno, to zase jako by je pravdě. To necháváme světlo u zrcadla v koupelně, rozsvícený lidi. My když jdeme pryč a je večer lidi, tak já mu nechám jak světlo v koupelně, tak světlo malinký, co tady mám v kuchyni. Mám se tě zeptat, jaký máš názor na Slováky? Já je mám ráda lidi, protože miluju slovenštinu, takže... Mám se tě zeptat, jestli vypustíš psa stejně jako králíka do lesa. Ne. S pejskem budu, dokavať to půjde a potom se ho chci dát do urny. Mám se ti zeptat, jak se máš? Jo, lidi, co jsem s Honzou, tak se mám skvěle, jako. Ale lituju to, že jsem byla s tím určitým člověkem. Ale to jakoby nelituji, s tím si člověk má jakoby projít, určitě se myslím. A mělo protože to... má lidi potřebu furt si mě brát do huby, jako s Láďou a s Honzou, tak jako... A to je jedno, tak mělo to tak bejt prostě. Já si myslím, že proti Davidovi bys neměla mít žádnou zášť, on to svým způsobem není zlej kluk. A... Měla, protože když na mě podal trestní oznámení, že se musel jít na policii vypovídat. To jo, Áďo, ale tak ty si to děláš svým způsobem sama, že jo? Kdybych já třeba tě udala, podala bych na tebe trestní oznámení za ten apart, tak si z toho taky mohla mít problémy, že jo? Jenomže já v tomhle tom jsem prostě charakter. Mohla bych platit lidi pokutu. No, jako kdyby opravdu tě zaměstnavatel chtěl to, chtěl zažalovat, tak by to úplně nebylo dobrý, no. Vikina a Pepina jsou nej, co to za přezdívky, hej? Akorát lidi, já vám to řeknu asi takhle. Co si pomůže moje rodina? Půjdu vypovídat a tím to hasne, jako jsou taky úplně cáklí. A to je jedno, jestli o tom nebudu bavit lidi, nebo zase oni, že o nich se bavím a blablabla. To neříkej, Áďo, tohleto o rodině, to se nedělá. Ať jsou jaký jsou, hele, člověk prostě v rodině si nevybíráš, já taky prostě jsem si zažila s rodinou, špatnou výchovu. Čet a... lidi jako já, klidně až to od nich přijde, jak mě půjdu vypovídat, ale zase z toho nebude nic, oni budou mít smůlu.
Hele, neřeš tohleto. Já to řeknu jednoduše lidi. S určitým člověkem taky šla se vypovídat a nic z toho. Takže má smůlu prostě. Nezmůže se nic. Já si myslím... A Aďu, nezajímá nás její sexuální život. Tak když se jí ptáte, že jestli se snaží o mimino a tak, tak... Tak jako lidi, já nemůžu za to, že Domes nás takhle vypovídal, co se týká toho sexuálního života. A co se stalo? To ani nevím. Je to na YouTube video. A Domes nás tam jakoby vypovídal ohledně sexuálního života. Aha, a co jste tam jako třeba říkali? Jak ho má Honza velkýho, tak... Ježišmarja, no jo, no tak to jsou takový věci, no. Tak když se na to ptal, tak si slušně odpověděla. No. Já taky můžu říct na rovinu lidi, že moje pipina stojí za hovno. Takže už není, že David má toho největšího lofase, ale už teda to je Honza, jo, nebo? No bohužel jo, když nemůžu pak chodit. Máš prý říct něco slovensky? Já neumím slovensky. Já jediný, co umím, ako sa máš, to je jediný. Já umím jenom v podstatě to, co slyším z rodinných případů, jako... A víš, co znamená čučoriatka? Borůvka lidi. Asi. No, jo, jo, je to tak. Tak vidíš. Tak lidi, uděláme si copánek na chvilku. Proč jsi schodila Honzu ze schodu? Ježiši, vy to furt nechápete, že to není pravda, hej. To nemá cenu vám to vysvětlovat. A co se stalo, nebo tohle to vůbec nejsem v obraze? Nahráli jsme na jednu holku, jakoby jsme s ní testovali ohledně kamarádství. Tak jsem jí říkala věci, které ani nebyly pravda. No a ona hned ty hlasovky dala ven. Vidíš, to je další třeba můj charakter. Viděla jsi někdy nějaké moje hlasovky, které bych já třeba dala ven, co ty jsi mi říkala? A myslím si, že toho bylo jakoby hodně, co bych mohla já dát ven. Jo no. Silvie, děkuji za parfém, ale nemusíte za mě utrácet, jo. Děkujem moc za dárky. Mám se zeptat, jestli jsi byla na tom castingu, to jsi ale říkala, ne? Že jsi... Byla a až tady dopletu ty copánky, tak klidně ukážu nálepku s číslem, co jsem měla. Proč jsi na ulici sebrala Honzovi telefon? Protože jsi chtěl smazat sociální sítě, tak jsem mu řekla, že jestli ho to baví, tak to nedělá. Proč jsi to chtěl smazat, už nedával hejty? Ne. Kvůli tomu, že jsme se kvůli internetu hádali. Jakože kvůli nějakým holkám nebo kvůli lidem? Ne, kvůli lidem, co psali. Že Honza mě prej podvádí a takový keci. Aha, no jo. Věstej, přiznám kivný věci a Honza o tom ví. Já jsem mu vlezla na Messenger. A kdyby mě podváděl, tak tam asi něco najdu, ne? Tak to se lezla i Davidovi, když to se pamatuju, jak jsme spolu nějak volali a ty jsi ten telefon vzala a koukala jsi tam na to. Ale tak na to jsem měla právo, když ho splácím, že jo? Co, jakoby Davidův mobil? No. A ty jsi mu ho nechala? A to jsem měla dělat, on ho nechce vrátit. Ne, no tak. Jakoby zase byl to Ádi dárek, že jo, takže. Jo, no. On taky očividně nechce ten foťák zpátky a má ho furt ve skladu v tašce. Jo, to jeho zrcadlovku, jo? No. Aha. Furt to bych, má pro něho schovaný. To bych měla, to měla jakoby vrátit, ne? Tak když se o to nehlásí, já to mám furt schovaný. Prej, jestli se mi omluvíš, Áďo, tady někdo píše. Jako lidi, já s tím nemám žádný problém, jo. Akorát mi teďka se nevidíte do oka, jak jsem udělala blbě ten copan, ale to nevadí. Lidi, já bych se tady omluvila veřejně, jenomže já vám to řeknu asi takhle. Kdyby se zase psali keci, že to nemyslím vážně, že jsem se omluvila schválně a takový keci, ono bude lepší lidi, až ona bude příští týden na Černáku. Jo, tak my pojedeme do obchoďáku, protože tam stejně budeme chtít jet, prostě po těch krámech a radši si ji omluvím osobně. No, tak vidíš, tak to si, za to budu ráda, za to budu vidět. Tam mají dobrý kafe, Costa Coffee, lidi, takže. Jo, to je kousíček od nás. A zase tam sloupu, myslím, to bylo, no, si koupil trička a peněženku. Jo, měli nějaký slovo. Nebo teda tu peněženku dostal ode mě, protože ta jeho peněženka byla hrozná. No i když se tady dá vyčíslit lidi tím, co mi dává Honza, no, jako ty růže museli stát taky hodně. Áďo, teď mi píše David, jestli bych k sobě nevzala ten jeho foťák, jestli bys mi ho prej dala a aby byl radši u mě. Tak jako klidně, máš tam foťák, tvoji peněženku, co jsem našla, kabelku tvojí pánskou a ještě něco tam je. Tak jestli tě může teda asi David poprosit. Tak počkej, já vám to ukážu, nemusíte mi věřit, ale já vám to tašku klidně ukážu, že nekecaj. Jako co já bych dělala s jeho foťákem, jako.
Tak asi jestli tě může David poprosit, že bys to teda když tak dala ke mně a já mu to pak samozřejmě nějak osobně předám. Ještě tady má to herní sluchátka. Tak to si myslím, že by bylo asi fajn mu vrátit. Tady tašku, co dostal ode mě. Mm-hmm. A tady, že nekecám. Akorát to nebudu teďka rozepínat, on je docela těžký, jo? Jo, to asi nerozepínej, no. Tak jestli tě teda můžu poprosit, že bys mu to na ten černák dala, až třeba... Ale jinou tašku nemám. Jo, to je v pohodě. Já mu to pak samozřejmě předám. Ok, není problém. Aspoň od toho budu mít klid. Ať řekne protože... Ádě názor já na Davidu. Já jako takhle lidi. Já mám na ty věci, pardon, co mám ve skladu blbý vzpomínky, takže budu ráda, když to půjde pryč. Který máš říct názor na Davidovu holku? Nebudu se vyjadřovat. Jako svým způsobem, já jsem se to dočetla někde v novinách, já nevím, jestli to je pravda, ale že má prý chudák to mozkovou obrnu, já nevím, co to je ani, takže. No, chudinka, to jako nemůže, no, to zase jako si myslím, že by nebylo úplně hezký, jako jí nějak vrátit. Děkuji za to, děkuji. Přitom to jako vypadalo jako milá holčina, nebo vypadá jako milá holčina, takže myslím si, že Áďa jako by si neměla urážet. Já to řeknu úplně jednoduše, když si mě ani on už nebudou brát do huby, tak nemám problém. Ale jako pokud hodlá s tím... Holčina ti nic neudělala, ona se tě brala někde do huby? No, na jednom streamu, ona se lekla, jestli nejsem náhodou u Davida na streamu. Co bych tam asi dělala, já mám jiný starosti teď momentálně. Proč hovorí, že přišla oponenství s Honzou, když si potratila s Davidem? Lidi, já se k tomu potratu znova klidně vyjádřím. Byl to falešný. Jakože teda asi s ním nečekala, miminko. Ne, ten test asi ne. Ono se někdy prostě, já jsem to četla i v příbalovém letáku tenkrát. Ono se může stát, že ten test vyjde prostě špatně, no. Mhm. Jenomže já jsem byla prostě u doktora, a to je to, co už jsem říkala taky, Kája zná ty moje partnery, co už jsem říkala taky několikrát, že prostě žádnému klukovi se to nepodařilo, jakoby, že úplně, protože já jsem byla na gynekologii několikrát, i v České Lípě jsem měla skvělýho gynekologa a mám ho tam furt, že to nemám prostě úplně dotrhnutý, jak bych měla správně mít jako správná ženská. Jo, to si říkala už tenkrát, no, když jsme byli mladší, že jakoby máš s tou blánou problém. Jinak vlasy si rozpletu, až se dolíčím, až si nalepím řasy, tak to rozpletu. Nebudu lhát, málem jsem chtěla poprvé jako Honzu zaškrtit, tak to bolelo, jo? A když si říkala, že jste s Davidem spolu spali jakoby pravidelně? Ale jestli tomu, co mezi náma bylo, se dá říkat sex, to asi ne. A když si říkala, jak spolu spíte často a jak je dobrý v posteli a tak? Tak přece ho nebudu urážet, ne? On taky se tam najednou... Jak jsme jeli v autě, než jsme srazili tu srnku předtím a že si říkala, jakoby, že spolu spíte nějak aktivně a že to je dobrý. On se taky na jednom streamu přiznal lidi, že schválně zhasínal, aby na mě nemusel koukat a takový, že to se mnou nebylo prej a takový. On taky řekl to, co neměl. No jo, to je přesně tady to porozchodový, to je jako taky, já když jsem se rozešla s Jakubem, tak jsme na sebe kydali špínu. No jo, jenom, že Jakub tě tejral, to je něco jiného. No, to si sama viděla, nebo si... Jakub vlastně dělal něco podobného, co mě, jenže on se k tomu nepřizná, bohužel, protože jediný, co policie mi řekla, když jsem jí tam zavolala do České Lípy, co se týká lidi Tomáše, tak řekli, no, my jsme s ním promluvili, on bude spát v ložnici, vy spěte v obejváku, ani ho neodvedli prostě. Hlavně, že si fotili tu moji modřinu, co jsem tady měla. Kontaktu s ní jsem, protože mi Áďa napsala sama, tak jsme se dali do kontaktu. No jak to bylo to v Černáku, jestli tam není zlaté. Jo, to jsem nebyla v práci, no. Jakoby, když jsme na Černáku, tak trochu smutním, že tam bydlel to kořen s Majdou, vědě, no. Oni se rozešli, veď? Já vím. Taky jsem lidi myslela, že spolu bylo na pořád. No. Když si vypadl to kafe. Který, když by si byla těhotná, tak bys musela na čištění. Jakoby na ten výškrab. Co? No, jakoby po potratu většinou musíš na vlastně odstranění zbytku toho plodu, toho embrya a tak.
Jo, takže lidi prostě rozbitej test prostě tenkrát. To tak se to stává, no. To se stává. Jako já jsem lidi ráda, protože v této době těch hejtů a tohle všeho by to nebylo dobrý. Nenadávala náhodou na tebe? Nevadí ti, že tolik lže? Já lžu. Já lžu, jo. Aha. Dobře. Já lžu. Tak to mě velmi zklamalo, že jste zase v kontaktu s někým, kvůli komu jste vám přišlo o práci. A tak Aďa se mi chtěla omluvit, tak proto jsme tady. Ale nebudu se omlouvat tady veřejně lidi, protože byste zase říkali, že lžu, že ta omluva není upřímná a takový keci. Jo, tak samozřejmě si myslím, že osobně to určitě bude to. Já si myslím, jako, že co se týká Honzy lidi, že to není jako to bylo vítězky. Já tady toto nechci prostě říkat, nebo budou další problémy u policajtu. Ale prostě já si myslím, že Honza mě dost jakoby, že krotí, že když třeba zvednu hlas, což Kája ví, jak já jsem zvedala hlas a ocekávala jsem. No mně stačilo, jak jste se s Davidem hádali a mláčili a to bylo hrozný. To jako... Tak, jako buď mě Honza napomene, jo, nebo na mě taky zvýší hlas, což nechcete slyšet Honzu, když se nasere. A nebo prostě fakt dostanu na zadek. A uhodila jsi někdy Honzu? Jako přiznám se, nebudu lhát, jako jednou jo, ale to bylo prostě do tváře, protože my jsme se nějak prostě hodně hádali, já jsem byla vítek, já dokážu být traplácká, no a Honza je takovej typ, jako já jsem zjistila, a on si už bral taky jako žiletku, že si chce něco udělat, tak jsem mu prostě dala facku, že se nebude sahat na život. Jo, máte, že takhle se chcete vraždit a to sebe... Myslím, že bychom to co vyčítat. My si oba toho chceme ubližovat, viď? A to je škoda, to nedělejte takovýhle věci, to je úplně zbytečný. Já si myslím, že život je moc krátký na to tohleto dělat, ale já jsem sama si prošla tady tím, když jsem byla v toxickém vztahu s Jakubem, takže tohle to znám. Ale jako zase můžu říct lidi, což mě sere, že třeba ke mně ten pes vůbec nejde, když Honza není doma. A on normálně fakt kolikrát sedí u dveří a čeká, než přijde Honza. Proč tvrdila, že by si nikdy nevymyslela falešný potrat? Lidi, já už se k tomuhle fakt nebudu vyjadřovat. Ať se i Honza vyjádří asi k tomu, jestli se mlátíte, nebo k tomu vašemu vztahu. Nemlátíme. Tak jestli se Honza chce vyjádřit jakoby k nějakým těm hlasovkám nebo věcem, co vypuklo, tak klidně může. Ty hlasovky, to bylo všechno nahrané, jinak se nemlátíme. Mm-hmm. No jo, tak to jste teda ale dobrý herci, to jste teda. Koho to napadlo? Já si mě říkal, že by mohla jít do filmu. Já a tak Áďa si to vždycky přála, já si pamatuju, že když jsme byli malí, takže právě si strašně přála být v nějaký pivecký skupině, nebo být herečka, neustále chodila na nějaký prostě castingy a vlastně dělala komparzy a tak, viď? Hodně si dělala ten komparz, viď, Ádi? Jo, ale teďka lidi spíš zkouším, jak jste viděli s tím Slunce, seno a jahody, tak zkouším ty muzikály, no. Do muzikálu bys chtěla, jo? No, my se bavíme, já nevím, jestli si ten muzikál někdy viděla, on streamuje hodně na TikToku Jiří Fedy a on hraje v tom Děti ráje. To jsem neviděla. Mm-mm. Proč Honza nechodí do práce? Nebudu mluvit za tebe, ne? No, protože mám teďka problémy se zády. Tak jestli tam nebyl spokojený. A jsi na neschopence nebo na úřadu práce? Na úřadu. Na úřadu. Já teďka to půjdu na pohovor příští týden. A to je škoda, ne? To jsem měl jít spíš na neschopenku, že bys jakoby peníze měl, když jsi byl v práci. On stejně šéf končil bývalý práci, tak jsem to. Mhm. Jo, a kam jdeš na pohovor? To nechci říkat kvůli lidem. No jasně, no chápu. Takže co se týká bývalý práce, oni byli i za ním v práci, hledali, kde pracuje a takový. Jo, takhle, ježišmá. Takhle halatýno, vypadá ten štěteček od toho, jsem na to zvědavá, no. A příští týden už ho nebudou bolet záda, tak když dělat nějakou práci, kde nebude to tak náročný na ty záda? No jasný, no. Já to tady asi klidně můžu říct. Tak neříkej, kde přímo, řekni třeba, v jakém se to pohybuje odvětví. Ale on by chtěl dělat, všichni víte, že ke mně chodí a ten dělá v Google na Andělu, že by chtěl Honza dělat s Plomáčenkou, viď? Uh-huh. Tak tam jdeš na pohovor, jo?
Jo. Že on jediný, co tam asi budou hledat, tak on může hlídat to Honza v garáži, viď? Mhm. Tak držím palce. Děkuji. A pak říkejte lidi, že já mu zakazuji do práce. Já vám to řekl takhle lidi, Honza aspoň chodí na ty pohovory. To je dobře. A tak neříkej, že si Davidovi jakoby občas nezakazovala chodit do té práce, to zase jako... Si pamatuju, že si nechtěla třeba, aby do práce šel. Tak protože on chtěl chodit do práce, ale jakože furt, aby nebyl se mnou, víš co. No a zase byste měli hodně peněz. Tak o peníze mi nejde, že jo? A tak když si říkala, že jsem musela živit, tak asi si potřebovala peníze, ne? Jako nešlo to, abych platila furt všechno jenom já. Divím se, že nemá rodný list. No nemám, no. Mm-hmm. Honza ho taky nemá. Já ho mám doma u mamky. Tak ho nemám teď u sebe momentálně. Já si musím lidi dojít na úřad a zažádat si o tu kopii. Mám se tě zeptat na Harryho Pottera. A na co konkrétně s Harrym Potterem? Jako lidi, já tady nemám důkaz, že jsem fakt s tím hercem hrála, protože kdybych se s ním vyfotila, promluvila na něj, nebo nedej bože, to fakt nekecám, i se podívala, tak od té společnosti, u které jsem byla na komparzu, bych měla pokutu peněžní. Ale teď já vím, že jsi tam byla, teď to si pamatuju, zrovna v té době jsme se bavili a ty jsi říkala, že tam chodíš na komparzy a nějak to, nějak jsme si no, volali, to že? Lidi v češtině a jedna holka, to jste viděli asi na TikToku, se s tím dala takovou práci, že mě tam i našla jakoby v tom komparzu, trošičku rozmazanou, ale nevadí. To bylo, je to na HBO Go v češtině, nebe SRO, já jsem tam hrála s takovýma roztrhanýma šatama. To musela hledat sekundu po sekundě, ne? Aby no, tam nešlo. Já jsem tam to hrála v takových roztrhaných šatech vesničanku lidi. Ale jako tam musím říct, že se ke mně jakoby ty ostatní komparzisti chovali fakt hezky. Neměla se tam s nikým problém. Mm-hmm. Co se stalo s těma naušnicema? Já je mám v té hezké taštičce a krabičce v kanceláři. Proč Honza nestreamuje? Asi teď nechce, nebo? Jo, on teďka nechce, on bude streamat asi až zítra, viď? Asi. Protože my večer vždy máme... Vždyť tvrdila, že s Harry Potterem mluvila. No mluvila, no, ale to on jediný, co uměl říct česky, tak bylo jenom ahoj, jsem rád, že jsi tady, to je jediný. Ale to on říkal každému komparzistovi, jako. Jo, tak se tohle to naučil, jo? Mhm. Tak on tam měl nějakou českou překladatelku. Mm-hmm. A jak vypadal naživo? Naživo? Upřímně, jako nečekala jsem, že jako bude malinký, já jsem myslela, že bude vyšší. Jak dlouho se znáte? Jo, od Ádi 14 let. Vlastně lidi, nebo jako já tam možná učit asi ještě mám, ale já už to nemám ani stažený, už to ani nepoužívám, ale ještě když jsem měla Skype lidi. Nebojíš se dalšího útoku od Adély na tebe? A jaký útok bych asi na ní měla udělat, když jsem si v apartu nic nekoupila? Tak já si myslím, že pokud se mi přijde omluvit a budeme nějak na neutrální zóně, nebude nějak jakoby napadat mě, Davida, kohokoliv z mý rodiny a tak, tak si myslím, že jako se nebojím. Já to řeknu jednoduše, bývali si jako a koleduje tím, že já už to začnu řešit a plám taky trestní oznámení na to, aby mu zakázali o mně mluvit. To jde, jo. Což můžu skrz ochranou známku? Ty máš ochranou známku, jo? Mhm. Mhm. Kolik to stojí, taková ochranná známka? 12 tisíc mě to stálo. Kolikže? 12 tisíc. Ježiši, takových peněz. A to jsem si platila ještě z bytu. Když jsi měla ještě ty peníze, jo? Jinak bych na to neměla. A teď jak to finančně zvládáte? No musím furt vydávat videa a tak. No a když je pořád vydáváš, tak jakoby vydělává to, aby se aspoň zaplatila ten nájem. Aha. A David na úřadu práce dostal nějakou podporu aspoň? Nevím, že byl na úřad práce David. Teda David, co to kecám, pardon. No, měl by to stát, ať tam odevzdá od šéfa ten papír, veď? Jo, to tak jako, jestli má odpracovaný rok, tak by normálně na to měl mít nárok. Že on teďka šéfovi vracel to uniformu, veď? Aha. Tak aspoň budete mít nějaký peníze. Tak jako já jsem mu říkala, já ho nemám pro peníze, jako takže. Ale lidi, já jsem vždycky, i když jsem byla třeba v osuchém rohlíku nebo takhle, vždycky jsem se i na Dobříši, a vy, co jste mě sledovali na Dobříši na TikToku, vy to víte, že jsem se vždycky o sobě dokázala postarat. Kde rozflákala Adéla peníze z bytu?
Ježíš, kde asi věci do bytu? Přes 30 tisíc jsem dala v nemocnici za rikouška. Kauce, nájem, věď, pak si dělala lidem radosti a pomáhala. Jo, no a jo, vlastně, no. Třeba jak si koupila nějakému tomu klukovi ten notebook. Jo, vlastně, koupila jsem mu notebook a ještě za 600 stala ta lahev z toho Starbucksu. Davidovi ten počítač, co rozbil. No jo, no, tak. Nebo on ho rozbil umyslně. Když nejde o život, jde o nic, jsou to jenom věci. Chápu, že to mrzí, ale jaký notebook? Když jsme se tak nějak spolu ještě bavili, to si pamatuju, to bylo, ani už nevím v jakém bytě, tak jsem koupila ještě něco rodině předtím. I když to nebylo dost, ale to je jedno, to tady nechci řešit. Jakože to pro mě nebylo dost, jo. Uh-huh. Rikouškovi jsem koupila, tenka ta stala taky hodně, on to stejně nechtěl. Tu chladicí podložku měl v komu. Kde máš auto, Áďo? Auto, auto mám před barákem a splácím ho. A Honzík nemá řidičák? On si ho bude, on teďka zaplatil, on to má na splátky udělaný, aby nemusel dávat celou částku. A on čeká teďka na novou doktorku v Praze, až ona jí skončí to dovolená příští týden a půjde se k ní zaregistrovat. Mm-hmm. Na Hloubětině jsou dobrý doktoři, ale to byste měli daleko asi. No, on jde problém o to, že jeho pojišťovnu jen tak nějaký obvoďák nevezme. A co má za zdravotní pojišťovnu? Prováckou. Aha. Tak to neberou, jo, takhle všude. Ne. A nechceš třeba změnit zdravotní pojišťovnu, jako neláká tě třeba no, jiná? Co ti řekli, no. No, já jsem chtěl, ale kdybych ji teďka změnil, tak mám smlouvu stejně až od ledna. Jo, je to tak, no. Ty buď musíš jakoby k září to změnit a vždycky to je od ledna, no. Hmm. Takže, no jasný, ale tak jakoby můžeš si podat tu žádost, můžeš ji změnit a budeš mít pak lepší. Proč nemají televizi? My taky nemáme televizi s přítelem. Já mám televizi, ale zabalenou, to nemá cenu vybalovat, když scháním jiný jako levnější pronájem. My koukáme přes počítač na všecko, co chceme se kouknout. Jo, už tady dopíše přes otázky. Lidi, pište do otázek, když nemůžete. Jenže vy se neuvědomujete přes ty otázky, když napíšete hnusnou zprávu, že já vám ji můžu vymazat. A když se neomluví a udělá ti znovu zle? A jak bych udělala znovu zle, když tam v tom apartu nic nekoupím? A tak to už by byla fakt blbá, kdyby dělala. Já jsem si koupila tady ten, ne ten přívěšek, jo. Já jsem měla ten přívěšek, ale měla jsem řetízek. Tady ten řetízek lidi v Klers. A ještě jsem se tam včera koupila, to bylo taky hlavně kvůli tomu filmu Barbie, jo. Ty makronky na ušnice. Zase bižuterii, Áďo, když no, to, když máš problémy to, s ušima. Ty vlastně kupovala v Tesku, to víte, tady toho jednorožce. Zase bižuterii si kupuješ, když máš problémy a alergii, jo? Taková to stříbro je drahý, no? Stříbro je drahý, jo, když si kupuješ ve Starbucksu hernečky a všechno a to drahý není. Hele, pozor, už ne, protože já si kupuju teďka a dávám si do toho led, aby to byla ledová káva, do Dolce Gusta Starbucks. Aha. A koupila jsem si na rohlíku, kilovka to je, karamel do toho kafe. No jo, to máš ráda, veď, karamelový frappuccino. Zlato. Já si pamatuju. Chceš koupit ten lak s tím pepřem? To jo, to jako byla blbost, za co jsi utrácela, no, nebo jak jste si projednávali s Davidem jídlo a kravu. Ale lidi, máte se na co těšit, bude speciální video, protože všichni, a Honza to ví, všichni jste si žadonili o video z Primarku. Jestli se bude Áďa ještě barvit, no asi bude, ale na svou přirozenou barvu. Tak vyjde video z Primarku, nevím, jestli dneska nebo zítra, uvidím. A máš ještě ode mě tu mikinku, jak jsem ti dala? Jo. Těma slaninkama a vajíčkama z toho Primarku? Nosíš ji? Nebo teď asi jako v létě? Ještě vedro. No jasný, ale myslím jako jestli si třeba nevyhodila, jsi nenasrala, ale nevyhodila. Mám víc na to. To byla moje totiž hodně, hodně oblíbená. Ježiš, děkuju. Děkuju moc. A je to zlato. To mám jako místo županu, víš? Když je zima teda na podzim. Jo, já to mám strašně ráda, no. Ty jsi Davidova sestra, nejsem Davidova sestra. Jak je to s tou kapavkou od Davida? A to co...
toto tamto, jak se vysvětlilo na policii, ale to nebylo na tady toho Davida, to bylo na jinýho, pane bože. Bude už někde bydlet nastálo? Já vám to řeknu, lidi, co se týká pronájmu. Nemůžete si být jistí, že vás tam majitel nechá nastálo. No, to je pravda, no. To jako my teďkonc taky jsme v pronájmu, ale můžou nám prostě za rok říct, že prostě půjdem a půjdem. Ale mě co udělal bývalý, to se taky řešilo u Fadeda na streamu, což mě taky nasral, že, nebo neřešilo, ale prostě ona nám to říkala, že on, prostě bývalý, psal prostě mýmu majiteli blbec. Co má Adéla za auto? Nissan, ne? Jo. Za prvý, psal majiteli na Facebooku, to je jedna věc, co neměl dělat. Počkej, kdo? Teď jsem nějak neposlouchala. Psal mýmu majiteli. A co psal? Nevím už. A chtěl mi prý, když byli v Praze s tou holkou, jak měla ten Jak rozhovor se s jmenuje? Fadedem na YouTube, tak chtěl mi prý bývalý propíchat gumy u auta, že to bude hrozná prdel. A někdo ti i sundaval to, tu značku auta, ne? Nebo něco Jo, se to stalo? vím, kdo, já mám Nebo pořád ne značku, ten anténu. záznam na YouTube, to udělal Dominik Mas. Aha. No jo, no. Odpuzuješ od sebe Honzu. No jo, zase fejkový účty. Jak je na tom Honza s dluhama? Nemám. Psa prej nezavírá do koupelny, říkala, že tam byl nechtíc. On se tam, on teďka. Co blbneš? Ježíši Kriste, děkuju za koral, ale co blbneš? Ale já teď nechci být jakože na někoho zlá, jo, ale já to řeknu upřímně. Lofasy, já ti řekl k tomu jediný, padej si za kopačkou a neobtěžuj na mém streamu, Jak děkuji. jsou na tebe hodný, veď, jaký ti posílají hezký dárky. To je ono. Kristý, A máš děkuji. ještě ten fen ode mě? Jo, to mám taky, Jsem ti dala. i ten hřeben. A vyhovuje ti? Aha. A používala jsi ten make-up od Catrice ode mě? Ještě ne. Tenhle ten jsi nepoužívala, Jo, jo? lidi mě štípe voku, já nevím, co s tím Děkuji, mám. děkuji moc za kordio. Au. Tenhle ten jsi nepoužívala, jo? Když jsem ti ho Počkej. dávala, ty to nepoužívala? Počkej, počkej, já mám nějaký to, nevím, jestli to je on, nebo to je podobný, počkej. Aha, tak to je on, tak co to melu? No, Vidíte, ten jak jsem jsem ti dala já, no. Aha, no tak Ten máš vidíte. ode mě. No já používám, ale My jsme já používám kámošky, lidi, nejsem ale rodina s to. Davidem. Tady ten make-up už dlouho nepoužívám, já používám lidi už delší dobu tady to na celý ksicht. To je korektor. No to je jedno, teda na celý ksicht. Vy Kdyby víte, k lidi, že tomu já se někdo já to jako nezavírá, já takhle. nevím, no, když jsem u ní byla, tak bylo odevřeno v koupelně a Riko si tam lehal, tak nevím, Já jestli jsem tomu věříme. rozbita, já používám trošku jinou kosmetiku. Nejsme kámošky, jsme nějak neutrální hodno. Já už jsem vám to řekla lidi několikrát, já skrze svoji práci kamarády nemám. A tak to není ani skrze tvoji práci, to je prostě kvůli Je tomu, to že... i skrze moji práci, protože všichni se mnou teďka poslední dobou baví jenom kvůli číslům. Tak já jsem se s tebou ale nebavila kvůli číslům, protože já si myslím, že Já nemyslím taky tebe, že jo? já jsem s tebou... Já myslím tady toho, co má vypadat, tady toho pana Lofase, co má odejít za kopačkou. Já jsem s tebou nic nezveřejnila do doby, než ty si udělala to s tím apartem. Jinak do té doby jsem vlastně se s tebou normálně bavila, ale nechtěla jsem žádný čísla, pak teda Jo, lidi, jestli samozřejmě. tady je někdo s odběratelů, nebo to napište přes ty otázky. Mám tady to písmenko H, ale když on je v kalendáři Jan, tak bych si chtěla koupit ještě písmenko J, ale nevím, lidi, tak mi poraďte. No jo, tak je to Jan, ale tak říkáš mu Hanzík, no. No. Má ještě Markétku. Jo, mám marketku, já jsem ji nedávno to přebalovala. A kde je Markétka? V dětském pokoji. Spinka, jo. Já nezavírám psa do koupelny, ona když ta koupelna je otevřená, lidi. On si tam leze sám na tu chlupatou rohošku. Jak často chodí se psem ven? No já s ním chodím i v noci. Jo. Jo, protože on teďka, jak má ten průjem, tak chce častěji zven. A ty už se nebojíš chodit jakoby ven takhle pozdě večer? No, on chodí se mnou Honza. Je, tak to je dobře. Tak aspoň, že jste teď spolu doma, že si odpočinete. No, hlavně Já ty taky teď, jak jsem byla na té No. neschopence, tyjo, tak už jsem jako byla ráda, že jdu do práce, protože po té operaci to bylo teda No, nic moc. on kolikrát to má, když se ráno zbudí, tak se nemůže jíbat s těma zádama, viď? Nejsme Já nejlepší vám ukážu, co, kámošky, ale počkejte, jestli to najdu, co bude na ty zádi. nebavíme se. Tady tomu A poradili neutrální. to, lidi, tady tomu poradili v Není lékárně na moje záda. Tady kámoška. to má na ty záda.
Jak je na tom její schizofrenie? Jakou máš práci, Kájo? Klenotnice v apartu. Já nemám žádnou schizofrenii lidi. Už jsi našla nějakého toho psychologa nebo psychiatra, Aďo? Zatím ne. Já když potřebuju lidi, což je na bylinkový bázi, takže to můžu brát potom i v těhotenství, tak když tak občas si dám tohleto. Jo, tak ono je spoustu třeba... kde to je napsáno? Antidepresiv, který se můžou... Tady, k léčbě přechodných úzkostí a nálep. Práce, se, že někde vemu. Co? Proč nejde... Pojímám na veterinu. A jako proč, když jsou léky na průjem pro pejska a... Moc dobře vím, že to má z toho, že po dlouhý době dostal paštiku a nemá jenom granule. Kájo, bylo něco dobré. Budu, lidi, to bych musela na tu veterinu chodit s každým průjmíkem, co pejsek bude mít, ježišmarja. Kájo, co máš s Davidem? Nic. Lidi, za chvilku to bude to K plus D. No, to určitě. To asi ne. Jako, David je hojznej kluk, já proti němu nic nemám, ale určitě ne. 24 mi je, půjdete s Adélou na kafčo, já kafe nepiju. Já týrám psa, no jasně, to už tady bylo tolikrát. Kdybych toho psa týrala, tak si nechodím tolikrát ven. Na AliExpressu jsem to koupila. A za druhý lidi, já nemůžu za to, že já jdu s tím psem ven, on se vyčurá a tahá mě zpátky domů, že tady nechce prostě chodit ven. No. Já za to nemůžu. Hej, mě štípe to oko, nej to stýřasenky zlato. Na AliExpressu se to dá koupit. Je to štípá docela dost to oko, hej. A nebo to bude tímhletí, jak se staví devla ten hnis? Zdravíš mě, prosím, jsem Rouzy. Zdravím. Asi ten hnis. Zžere paštiku. Lidi, víte, proč vás je tady tolik? Já vám to řekl úplně jednoduše, protože vy zase chcete něco natáčet, abyste měli co dát na YouTube. Jo, tak zdravím na YouTube. Jo, já vám ukážu to z té partičky, počkejte. Já tady v tomhle stavu. Ne, to mi nehnisají oči, to je lepidlo zasychá. Já jsem to už slepila dohromady, jo. Takhle z jedné strany a takhle z druhé strany. Děkuju. Moje číslo, co jsem tam měla. Vy jste tak hodný. A co, Aďo, kolik vyděláváš teďkonc na YouTube? Ale já jsem ráda, že se vydělá 60 tisíc a poplatím všechno. A tak 60 tisíc je dobrý, ne? To já beru 25 tisíc čistým, no, jsem ráda. Ale já jsem si to počítala dohromady a když počítám nájem, splátku auta, plyn, elektřinu, účetní, sociální, zdravotní, tak mě to vyjde na nějakých 59 900. No, je to drahý, no. Ale 60 tisíc... Lidi, já to odnesu. Jestli jsi byla v Disneylandu, byla. Adéla mi posílala i fotky, jak byla v Disneylandu, když jí bylo asi 14 nebo 15 a poslala mi fotku a v pozadí tam byl nějaký chlapeček a měl tam takhle v mřížích hlavu danou. Já jsem si úplně říkala, ty vole, chudáček malý. Ale lidi, jako kde to bylo a myslím, že Kája viděla, to už jsem teďka jsem to vyhodila, jak jsem na ně nasraná, jo. Tak Kája, myslím, že viděla i tu knížku z toho Disneylandu. Já viděla fotky, no. No. Kamarádka Davida, tak jakože známe se, no. Viděli jsme se párkrát. A kamarádka, ty těžko, určitě bude jezdit takovou dálku do Děčína, ne? On bydlí v Děčíně, jo, teď v konci. Očividně asi jo, tam s těma kamarádama. No, no. Honza, jak se furt připouje. A kdo streamuje? Nikdo. Aha, jako ani Fedy. No. Kdo streamuje, nebo co? Tak se pojď připojit to sem, až to skončí ten duel zlato a budeme tady tři. Adela bydlí v Praze. Jak probíhal konkurs? No, to nám řekni, Adi, jak to probíhalo, když jsi tam přišla a od začátku do konce. To se všechno dozvíte lidi potom na speciálním videu. Ne, nečesat, no, já jsem to chtěla spíš takový jako objemný, spíš takový, než jenom jako princeznovský vlnky, víš, takže to je nečesat. Jsi nějak začervenal na ty vlasy. Hala. No. Hala. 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 Hala.
Ňuňu. Chceš si pověst na to? Ňuňu. Jak dlouho znáš Adel? Od jich 14 let? Nebo 13? Anděl páně, na to jsem taky chtěl jít na cestu. Na anděl páně. Avatar byl hezký, viď? Jak jsme byli. Jo. Sice jsme nebyli spolu, ale ty jsi byla, já byla potom. Nebo vlastně, když jsem byla já, pak jste byli vy s Davidem. Na co koukáš? Děkuju. Máš krásný vlasy, uděláš tutoriál. Tutoriál je, že si umeješ hlavu, vyfoukáš a dáš si tady takový dlouho toho pavoučka a necháš to na hlavě. Hej, já mám dobrý nápad, nechci nás jít na tím divadlem. Já to mohu ukázat v divadle, ne? To v divadle? Jeden ten, co streamuje na TikToku, takže je právě v divadle prej. Tak lidi, vyhodíme tady bordel do prče, drobky tady všude. A co s tím, že je v divadle, nebo? Ne, já jsem říkala Honzovi, ať mu napíše, nás může to provést v divadle. Ale jak prosím. Ty lidi mě štípe, potýřila jsem se v oko normálně. Jo lidi, a tady to jsem koupila psovi, počkejte. To je z Lidlu. A já chci to kupovat fakt nějaký kvalitní krmení, no a ať to jako... To je základ, to je jak pro nás, pro lidi prostě kvalitní strava. Pro lidi tohle. A jdem si dělat kafe. Já až si potom koupíme pejska, tak bych chtěla barfovat, no. Na AliExpressu jsem to koupila. Je Adéla zlá? Na mě nebyla do té doby, než udělala to s tím apartem. Tak mi dost pomohla. A chceš něco? Ukázala psa. Nevím, osa. Lidi, tady to, ale už mi to dochází, jako jo. Největší sračka, co si mohla pro pejska koupit. No. Lidi. Tady ty dobroty z Lidlu mu kupovala i moje rodina. Rikovi to chutná. To jo, Aděl, tak třeba se s někým jakoby poradit, s nějakým veterinářem, aby opravdu neměl ty problémy s těma průjmama a tak, možná jako fakt... Protože jak když mu to tam lidi do té misky nandám, tak on ani nevnímá mě, on rovnou žere, jako. Tak má asi hrozný hlad? Ne, spíš mu to chutná, víš, jaký? Čekejte, lidi, já si to otevřu. Je, počkej, neříct, co tam měl na ten karamel, počkejte. Děláme kajamíl. To je to bezstudený zlato. Dávala jsem vyjádření proti Ádě. Sakra, no to nějak nekape, hej. Ty vole, nemám sílu, nebo já nevím. No, hora. Ňam. Tohle ale není žádný kamarádství, takže nevím, jak by to mělo skončit. Lidi, to, že s nějakým streamu, tak nevím, co děláte, jako. My jsme se s Adelou kamarádili, když nebyla ještě žádná známá na sociálních sítích. No, protože jsem nebyla píča, takhle to řeknu. Že jo, zlata. Áďa si to udělala jakoby sama to, že už nejsme kamarádky, jinak prostě já jsem proti ní. No, tak já to má mimo internet svoje kamarádky. Jo, tak to určitě. Sice jich nemám nějak moc, ale teda mám. Si odvím o ty jedny, jestli se s ní ještě baví. O kom, myslíš? Jak jsi i líčila. Myslíš tu blondinku, tu Terku? No, tak to je taky taková spíš známá. Teď akorát v pátek k ní jdu, protože teď konc nedávno porodila, tak... Tak se jdu podívat na mimouška. Fuj, jak to může chutná. To nevím. Fuj, to nechutná. Myslím, že jsi chutná, normální, ale teď lezeš do prdela. A v čem, Adele, lezu, prosím tě, do prdela? To bych docela chtěla vidět. Lásko, je to trýta na toho malou. Jo, vám si. Děkuju za to. Jakože kde jsem Adéla reálně blazla do prdele? Já tam nedělal led. Já jsem takový idiot, počkejte lidi, já to musím napravit. Pokud mě to nebouchne zase, počkejte. Že to obsahuje hodně soli a že hodně moc éček a že tak malým psům to způsobuje sračku. To by to zase padá. Jo, by to zase padá tenhle. Adela leze do prdele. No. Tak co s tím je, hej?
To možno, jo. Máme let. A kde má hezkou kuchyň, jo, no, to má. To jo, lidi, ale ten nájem. My jsme kamarádky. Ty piješ tu vodu. Myslíš komentáře, keď ti zaplatí. Ježiši Maria, ty jsi prase, hej. Ty dáš opěr, takže to lady, to Honza je prase. Ale... Tak proč piješ z toho utopence tu vodu? To je nejlepší. Tak mu to asi chutná. Fuj. Tak mu to chutná, jsi... tak ho nechne. Ty jsi těhotnej. No. Ten. Tak aspoň jeden z vás. Jsem ve druhém měsíci. Tak už se to povedlo, tak gratuluju. Tak hlavně, ať na sebe dává pozor, aby nepotratil. Ale lidi říkají, že Honza je hubený a neviděli pupíček, viď? Já jsem zvědavá, kdy nám se to jako povede po té operaci, no. Hele lidi, my to budeme s Honzou pozitivně. I kdyby jsem někdy těhotná nebyla, tak on se mnou zůstane. Tak to je dobře. Ale mě se mi líbilo lidi u Honzy, že on přišel, kde to bylo. Přišel za mnou, teď nevím, jestli to bylo do obýváku nebo do toho dětského pokoje. A normálně tu paninku to pohladil. Jo, jo. Jo, vy? Hej, ty hajzlíku. Nechceš jít k nám? To chci jen tady do výho. Ale já nevím, kdo čtvrtý by dal duel. Co, musí jít někdo čtvrtý, jo? To nemůžeme být ve třech? Ne. Jak to? Já nevím, tak počkej Honzi. To jde, ne? Tak ho tam... Pozvat. Ahoj, Deniso. Oh, Deniso. Deniso Clash? Ne. Jestli to pojedeš do Honzi. Jo, dobrý. Jestli mi tady nějaká pojede do Honzi, tak Clash, jo? A teď už nejde zahájit ten zápas. Ne, musíme se natočit někoho. No, tak ty Honzo. Ježiš, já tady nikoho nechci, tak nemusíme dávat zápas. Tak nemusí na zlato, ne? Nebo chcete? Já vím, to je nos. Je tam slyšet odvina teďkon hodně, tak budeme muset někoho vás asi stlumit. Já se stlumila Honzo. Aha. Stlumil se s ní lásko. No. Jo, dobrou chuť. A to si já musím jsem... já taky stlumit? Asi Honzo, vy? Nebo já nevím. No, já bych stlumila. Jo, prčit. Tak, takhle, zavřeme. Já musím to Vicky, děkuji za odběr. Kdo? Vicky. Vicky! Vicky, pojď do kleše. Ježiš, Adélo, nežádli. Hele, poslali z Tomáka. Je, ahoj, Polnáčenko, sežeň Honzovi u tebe práci. Může klidně Honza hlídat v garáži, viď? A cože tam chce Honza dělat? Cokoliv, když tam bude s tím Polomáčenkou. A kdo to je? To je Honzův kamarád. Je to. Akorát jdou proti sobě, protože Honza slaví to... Honza fandí Spartě a on fandí Slávy. No jo, tak to je to nejmenší, ne? Slávě, já jsem měla paroskopy s endometriózou. Proč Adéla nic neuvaří? Tak asi se jí třeba nechce dneska vařit. Já jsem vařila už několikrát a Honza mě taky i pekl. Tak nemusíte vařit každý den, ne? Jo. A co pečete? Honza mi pek bábovku, viď? Jo. Teda. A teďka má Honza utopence, viď? A jakou bábovku pekl? Byla jednou tamta s tím tvarohem, viď? Jo. No. Tak je šikovné. Ukážu lidem zblízka toho utopence. Hi. Adélo, kolik jsi měla tříd, že neumíš číst? Prečo taky bolí? Co se stalo? A ukázal toho utopence a spadlo mu to na se. Ne, dej si. Ne, fuj, co to je. Počkej, ta... Co? Co to je? Čili paprička. Čili paprička. Teď mě budete zachraňovat. Čili paprička. Ne. Tak tady je ta celebritovská terasa, takže závidíte, co? Fuj! Co? Co? Fuj? Čili papričku. To je hnusná ta čili paprička.
Dobrý. Nemáš na pálivý náhodou alergii? Ne, jo. Ty nemáš na pálivý alergii? Myslela jsem, že jo, ale nemám. Chili miluji, já taky. Co? My miluji chili. No ty jo, no. Honza ale pracovat nechce. Jak ty to můžeš určitě vědět? Náhodou Honza je zvyklý pracovat. Proč se doma neuklidí? Co by jiná dala za Honzu a dělo? Jenže on jinou nechce. On říká Honza, že se nebude se mnou, tak jeho život nemá cenu. A hlavně lidi, spletli, já vám to řekl takhle, spletli jste se, Honza mě nemá ani pro číslo, ani pro peníze. Ne. Ne. My už jsme byli spolu bez peněz, viď? Děkuji, Vicky. Tak když Honza se ze začátku ani nechtěl ukazovat na těch sítích, ne? Sociálních. Nechtěl, a pak se nasral a ukázal se, viď? Nebo jak to byl? Když mě ukázala. Ale ve výtahu, omylem ve výtahu, ježíš. To bylo, jak jste se hádali s tím Davidem, ne? Jak jste se rozcházeli nějak. A hlavně lidi, který kluk by přijel ve 2 ráno v noci v takovém dešti? Proč má furt ty krabice v bytě? Proč se neuklidí? Když tak asi, když hledám jiný byt, tak to nemá cenu, ne? Jak se poznala s Honzou? Bado. Jak mi s Michalem. Jo, Bado v České Lípě a nechal mě 2 hodiny na rande, ani nepřišel. My s Michalem taky, no. Na Badu. Co říká Honza na Viktorku, na jakou Viktorku? Co? Jaká Viktorka? Spíš Marketka, ne, si chtěla napsat. Asi. Já nevím, teď už mi to ulítlo. Úplně. Jaká Viktorka, zlato, ty nějakou znáš? Možná malou. Jakou malou? Nějaký klusik to psal. Proč hledá zase jiný byt? Protože já chci domeček. Znám majitele, z pumpy ho vyhodili. No, když myslíš. Bože, zas tady budou ty fejkový účty. Tak to nečí. Já to blokuju. Zeptej se Ádě, jestli natočí room tour. Jako v tom baráčku, jo, lidi. Že tam jde hlavně o to, že oni doplno těch domečků nechtějí mít toho psa, no. Nemrzí tě k tobě, že se takhle zachovala a teď dělá jakoby nic? Já dělám jakoby nic, jo. Když tak no, jakoby jasný. Mrzí, no. Určitě, že mě mrzí, jak se zachovala, ale tak pokud se chce omluvit, tak... Lidi, já nedělám jako by nic. Kdyby tam kdyby předtím Kája byla v tom apartu, tak už jsem se omluvila. Děkuji. Ale byla tam nějaká, ta nebyla tak hezká jak Kája, nějaká colíkatá holka. Prečo nejde do 1 izbáku? A jako co bychom dělali v 1 izbáku? Já jsem byla s Davidem v Jablonci nad Nisou v 1 izbáku, no to stačilo. My jsme taky s Michalem v 1 izbáku. A hlavně, kde bych měla kancelář jako lidi? Kam bych dala počítač? My taky jsme v 1 izbáku a zvládáme to. Musíme. Oplačíme 20 000 za 1 izbák. Ty vole, tak Praha zlato, no. A na co potřebuješ ani kancelář? Já tam to většinou natáčím a zpívám. A streamuji zlato. V kontaktu s Davidem. Nějak jsme si psali, teď mi psala akorát kvůli tomu foťáku, že aby mohla Áďa. No to jsem ti říkala, Zlato, no. Že vezmem potom Káje příští týden tu tašku s tím foťákem. Takže do 1 izbáku teda ne. Co aspoň, Honza říká ale, Viktorku jako fotbalový tým? Viktorku aspoň... jako fotbalový tým, prej. Aha. Jo, vůbec. Zeptej se Honzi, jestli má rád Markétku. Neomluvila se mi ještě, chce se mi omluvit osobně. Protože kdybych se omluvila lidi tady, tak bude to říkat, že to není pravdivá omluva. Chce se Adela vrátit do České Lípy, to asi ne, nechci zůstat v Praze. Jo. No, zůstat v Praze uvidím, protože ty baráčky jsou mimo Prahu. Opýtaj se Honzi, proč mě má zablokovaného, keď jsem mu nič neurobil?
Nikdy ani neokomentoval. Nahlásím tě na veterinu. Hele, to můžeš, oni sem přijdou, zkontrolujou psa, on má speciální jakoby pro alergiky granule drahý. Jo, a víš, co ty paní řeknou, když sem přijdou, když už tady byli, že ten pejsek se má líp, jak některý lidi. Bude Honza v Clash of the Stars? Nevím. A už dali nějakou nabídku? No, jako vypadá přesně ne. Já jsem řekl nějakou nabídku, ale jsou mě poslali na fiat. A kolik byla ta nabídka? Do pipinky prostě tě poslali. 100 tisíc. Tak to si myslím, že dávají na těm lidem. Ne. A kolik mohli dát Davidovi? No to Vicky říkala, kolik to na tom streamu u Fadida. No. Kolik? To 30 tisíc. Tak to jsem si myslela, že dostali víc teda. No tak já si myslím, jak tam byl nějaký ten, co už je profi zápasí, ten dostal hodně. Jo. Podle mě možná i to bylo podle toho, jakoby kdo vyhrál ten zápas, tak dostal víc a ten, kdo... A hlavně lidi, on se vůbec nesnažil, to bylo jasný, že vyhraje kluk s kamením. Jsem se na kluka s kamením měla vsadit. Za 30 bych tam nešla, no to já teda taky ne, to jsem si myslela, že to... Jo, můj pes půjde do útolku. Máš každý obočí jiný, no, protože obočí proč mají být sestry. Proč bych svýho psa dávala do útulku? Vendy, děkuji. Nechápu, já týrám Honzu, jo. Ptáš se Honzi, jestli má rád Vicky? Proč neuklízí Adéla? Uklízím lidi. Nehledá Adéla editora na YouTube? Ne. Moje videa se schválně nestříhají, já mám trošku zvláštní jinou tvorbu. Udělají ze sebe debily všude a na internetu za 30 tisíc. 30 tisíc je málo, tyjo, jako to je. Málo. To fakt teda si nemyslím, že... A ještě si vemte, že 8 tisíc z toho, to vím od Max Greena, 8 tisíc z toho jde Jakubu Jirovi. Okay. Nájem platí 41 tisíc. V podstatě ani těch 30 tisíc nedostal, dostal míň. Nejsme sestry. Já to říkám furt a Kája to může potvrdit, protože k ní se taky chovala pěkně hnusně tenkrát. Já prostě sestru nemám. Já by jsem si přála asi Beaver Terriera. Futulku bude Riko. Jo, Futulku bude Riko. Pomeraniana. Nebo Beaver Terriera. Ale můžu, já se tady zeptám toho debila, co tady dělá ty fake nulový účty. Já to řeknu úplně jednoduše, jo. Bej za maminkou, ona ti utře nudly a dá ti dudlíka. Nechtějí jít do výměny manželek, ale to by byla prdel, Áďo, kdyby si šla do výměny manželek. Určitě ne, protože majitel by to ani nedovolil. Tam dostanete 100 tisíc a bylo by to podle mě teda super. Honza to by ti nahnalo Honza. Takovou sledovanost, Áďo, že to by se normálně... Honza měl jít do Masterchefa, ale krásný, oni se ještě neozvali a hlavně lidi... Já bych ukončila výměnu manželek po jednom dni, protože majitel by ti to dovolil, proč by ti to nedovolil? Já bych nedovolila, aby cizí nějaká ženská mi hrabala na psa. Je, prodáváš Beaver Terrierky, jo, s papírama, no jako já chci určitě s papírama, no, bez papíráka určitě ne. Já bych chtěla ke svýmu psovi ještě lidi, ale on je hrozně drahý ten pes. Tak napíšeš, za kolik prodáváš Beaver Terriery a jestli máš fenečku? Já bych se chtěla lidi buď mopsíka, anebo, ale ten je drahý, anebo Corgiho. Áďo, pojď do výměny manželek, bude prdel. Za 100 litrů, tyjo, tak já tam půjdu taky a třeba nás vyměněj. Ježiši Kriste, ještě bejt s Míšou doma. A proč? Prostě je Míša takový hodný člověk. Míša by mě sekíroval furt. Jenom škoda, že nemáme děti, no. I když jako asi by jsem ho srala, tak by mě Míša sekíroval od rána do noci. To by bylo. Ne, odpívej si na mě to pusu. Tak se ke mně chovat nebudeš, Adelo. Pojďte Áďu vyhypovat, ať jde do výměny manželek. Nepůjdu lidi. Jo, a vlastně, teď já bych to se tam starala o marketku. Já čekám lidi, až bude nový konkurs do muzikálu. Áďo, pojď, hele, všichni tady píšou, jo, ať jde, ať jde. No jasně, já se přihlásím taky, no. Áďo, já se taky přihlásím, jo, do výměny. Hele, všichni, jo, ať jde, ať... Podej mi můj vzpívající kartu. Děkuji za zámek s klíčem. Já si prdel. A Honzo, ty bys taky nešel do výměny, jo? Já nevím, asi ne, já bych to s jinou ženskou nedal.
A kdyby nás jako vyměnili spolu, že Áďa by byla u Michala a... Já bych žárlila. A já bych ale tam s ním nic nedělala. No, já bych tam byla jenom vyměněná, starala bych se ti tam obět, bych ti tam uklidila. Mě uklízení baví, tak bych ti to tam vypolírovala a jela bych domů. Hej. A nebo do Prostřena můžeme jít. Co myslíš? Áďo, já bych ti tam pořádně uklidila, anebo půjdem do Prostřena. Lidi, já mám to řekl úplně jednoduše. Já si dokážu představit, že by tady někdo hrabal mi do soukromých věcí. A já jsem někdo? Jen tak někdo, teď mě znáš? Ale já myslím to Prostřeno. Jo, Prostřeno. Oni šmejdějí všude. Já bych ti tam uklidila bordel, Ádi. Krabice bych ti tam zabalovat, ale? Až baráčku, protože Honza říkal, že se umí starat o zahradu, tak zahrada bude Honzi. Teď neplatí nájem. Že jo? Zahrada bude Honzi. Tak do Prostřena, Áďo, jdeme nebo do výměny? Ani jedno. No počkej, do Prostřena nejdu, a protože tam bych nevyhraju. Kája, ale to by musel Míša pustit. Kája má já to si pozit. Myslím, Kája že by Áďa to... uvažila Kája. Lepší jídlo než já a vyhrála by. Takže Kája. Já do Prostřena Kája. Nejdu. Počkej, Kája má to na to postavu a všechno do Love Islandu, ať se přihlásí, ne? A proč bych chodila do Love Islandu, když mám svýho přítele, který ho miluju? To asi nedává smysl, ne? Ano, Big Brother. Já bych tam Big Brother, já chci do Big Brother. Lidi, já chci do Big Brother. Půjdem do výměny, to je lepší. Prostřeno ne. Já půjdu do Big Brother, lidi. A když půjdu já do výměny, půjdeš tam taky? Prej mi, Kajla, a já bych ti dám to když půjdeš Áďo do výměny manžele, když půjdu já do výměny Áďo manželek, půjdeš tam taky? Ne. Áďo, nebuď to, takovýhle zbabělec, však si dokázala jít tyjo, tady do partičky a všechno já tady nedokáže. Já půjdu lidi do Big Brother. Ale... A nebo půjdeš do Survivoru. Áďo. Já jsem se tam s někým. Aspoň je teď někdo někdy něčemu přiučí. Na nákup surovin, ježišmarja, pak mi to sežerou oni, to nechci. To 1000 potřebuju. Já mám nápad, to si už jednou říkal, že by si šel do Survivoru, Honzo. Aspoň bych tam z toho schodil. By mi dali 5000 na nákup surovin, abych se mohla nakoupit pro sebe a ne pro cizí lidi, kteří mi tam... Marikovi bude lépe bez tebe, no jasně. To ví, že jo. Ach jo. 150 už dávají za výměnu, jo. Já myslím, že 100 tisíc, to, tak to je super. To nějak zvýšili. No tak, tak tam jdem, no. Já to asi udělám, no. Co se dá dělat? Potřebuju peníze, jsem ve finanční tísni, teďkon po neschopence, po operaci. Ale když ukončíš, lásko. Ale když ukončíš tu měnu manželek dřív, tak ti ty prachy nedají. Škoda. No tak to neukončíš dřív, ne, ježišmarja, 10 dní. Já bych po hodině mi hodil, řekl bych, že končím. Vzal bych si peníze, ahoj. Děde, ale až po výměně, až po úspěšně absolvovaným tom. Můžeš ty poboči, hej. Bambi, děkuji. Tak jo, tak půjdem do výměny, Áďo. Za 10 dní 150 tisíc jen tak, že tě tam budou natáčet nějaký blbečci a zamáváš jim v televizi. No a budou mě natáčet, tak se slíká, jak se slíká v koupelně. Ale to nenatáčí, prostě tě, Adelo, stejně už seš na internetu tak provařená a je, máš takovej hrotu, že bys tam aspoň ukázala, jaká seš frajerka. No vlastně, jak zapomněla lidi. Ale vzali, to mi věř. O mě se teďka píše vlastně v bulváru, že jsem vám... taková že sledovanost, vám říkám. Hoci, ne. Tak co vám je, děkuji vám. Hele, jako dávejte nám taky s Adelou nějaký dárky, proč jenom Honzovi, co to je? Já jsem chudák, já nemám na jídlo, já potřebuji TikTok Universe. Nejsem s Adelou kámoška. Víte, kde je moje kámoška, ta Barbína kapsičky z Lidlu. No Áďo, proč kupuješ Rikouškovi ty kapsičky z Lidlu? Měla bys trošku se na tu stravu zaměřit, je to fakt důležitý. Proč má Honza tak zkažené zuby? Nemá, ne? Nebo máš zkažený zuby? Jo. Cože? Tak jo, tak mám problémy se zuby. To máme v rodině. No, tak když někdo říká, že to má v rodině, tak to je trošku to, protože třeba moje mamka taky jakože má celkem hezký zuby, babička je má na prd a prostě ono je to hlavně o té péči, no, používat mezizubní kartáčky, chodit na dentální hygienu, opravdu se starat, no a... Tyva, já a dentální hygiena, to je náhodou, hej.
Už nikdy. To je právě, že super To dentálka, ježišmarja, potom máš tak nádherný zuby, vždycky úplně hladoulinký, perfektní. My jsme si koupili, lidi to uvidíte taky v dnešním haulu, jsme si koupili skvělý elektrický kartáčky. Sonický nebo elektrický? Sonický? Sonický, jo. Aha, tak sonický, no, já jsem říkal, Vždycky video elektrický, takový, no když to je dělá jedno. takhle jakoby ten pohyb a elektrický jsou ty, co se točí a to není dobrý, to ti pak odhaluje krčky. Tak pardon, lidi, tak já jsem na videu řekl Tak jo, elektrický. Ať jo, tak půjdeme do té výměny, 150 tisíc, hele, budeš Máš mít na... raději psa než Honzu, ale tak to je normální, že mám raději Ať. psa. Budeš mít na kauci, na nájem, na nový byt a půjdete do baráčku jako za 150 litrů. Nebudu tady šašku a Máte zubaře předpokládám. nějakýho v Praze nebo ještě hledáte? Díky, děkuji, Na nemáme. Vysočanech je super zubař. Teď právě mi moje zubařka končí. Jde do důchodu, tak jsem také musela hledat teď v Praze. Já bych stejně musela pod narkózu. Co Honza a jeho minulý pes? Ten se má fajn. A hlavně, kdyby Honza dělal psovi to, co vy všichni tady tvrdíte, proč by měl My jsme packy kamarádky. a jeho datum vytetovaný na ruce? Ukážeš to tetování? Aďo, prosím, pojď do té Není výměny. vidět, lásko. Adélko. Adélajdo, do Marko, výměny. kašli na ní. Honzi, ne ty hajzle. Já ti dám kašli na ní. 150 litrů. Majko, TikTok Universe. Ne, tančící Adam. Ne, dostanu lví koti a ty nedostaneš nic. Co to je lví kotě? To je takový drahý gift. Ježišmarja, kolik to stojí takový gift, Tři prosím tě? tisíce něco. Kolik? Asi 5 000 korun necelých. Ježišmarja, a to jako někdo koupí reálně, jo? Já jsem už dostala, i to stálo 10 000 korun mezi hvězdí. A nejdražší je jaký dárek tady na TikToku? Já se TikTok Universe, ne? TikTok SaaS. Jo. To stojí kolik takový TikTok Universe? Normální je mít radši přítele. Nějakých Ty jsi pět hustá, tisíc nejdřív ji korun. pomlouváš a pak se s ní bavíš. A teď mi řekni, jak ji pomlouvám, jak jsem Tak jí to znamená, pomlouvala. děkuji. A taková otázka lidi, já vám to řekl Jsi mi úplně byla jedině pravidla jednoduše. pomluvy, takže asi tak. Když se tady k tomu ještě vrátím. Lásko, co jsem s tebou? Já jsem nějak pomlouvala nebo nadávala na Káju? No. No. Já jsem ji neřešila Musím vůbec, ale to povědat je... Adélke, že ju mám moc ráda a keby išla do výměny, tak to budem. Asi, že to bude sledovat. Já bych chtěla jít, ale já nevím, jestli ta soutěž ještě kdy bude do Voice. A do Voice nechoď, tam nedostaneš 150 tisíc. Ale otočí se mi křeslo a Nebavím. půjdu k Běž do Míšovi. Big Brother, tam dostaneš 2 miliony. Kam? Big Brother. No, nejsi ty, jak psala stříhnu na tebe, Jenom ale 1-0. dohledalo se to na kamerových záznamech a byla to lež. Nejdražší je Verliba. Ježišmarja. Verliba, to nevím, co je. Aďo, dělej, prostě výměna, půjdem. Ale ne, jsme tě připnuli. Dělej a Big Brother. Adelko, když půjdeš do výměny, pošlu ti univerz. Já půjdu do Big Brother. Tak Aďo, pošlete ten univerz a ona tam půjde. Ne, nejde vše, TikTok stáš. Ale to bys teda, Aďo, musela fakt pak splnit, kdyby ti to jako poslali, protože Já to... nechci do výměny no, lidi. Zkusíš si dítě. Jakože si zkusím starat o marketku? No. Jste blbý, ty dva Já lidi. Janinko, děkuji. mám zkušenosti s hlídáním dětí a s Čo, péčí. proč to posíláte Honzovi? A já hovno tady. No a mě taky, co to je, jo, růžičky. Protože chlapi jsou lepší jak ženský. Ty Jo. parchante. Zubař pro Když se veverky, nejdu, Ježíš. Já to řeknu, jak to říká Fadet, bez kulasy. Děkuji, to řeknu a je to tady. Týráš, Rika, bojí se tě, týráš. No, já určitě. Mě se ten pes bojí, jo. A proč ráno za mnou přijde a Co dá mi tu hovorí svíčku? na tu Janu? Koukejte na moje krasy. Co hovoríš na tu Janu? Jakou Janu? Nevím, možná z výměny manželek. Děkuji za korunku. Nevím. Já neznám. Děkuji vám, jste Odzi, skvělí. nelži. Oh, Kájo, děkuji, stát, ta ty nepotřebuje. vole, Honzi, ne, jako dej nám nějaký dárky, ne. Co to bylo? Děláš si prdel s tím fakáčem. Já to řeknu dneska Jelenovi. Řekni. A Verče to řeknu. Jana z Prahy. Jana z Prahy.
Je to totální píče. Děkuji za labuť, Vicky. Promiň, Kájo, ale bohužel Jana z Prahy si tohle zaslouží. Protože Jana z Prahy neumí nic jinýho, než si kupovat věci, co mám já. Jo, předvádět mě a zesměšňovat mě. Vicky, ty blázinku, děkuji za labuť. Vicky, ty blázinku. A sledovanost se honím, to je jasný. Ty jsi s tou Vicky na rande, ne? Adela se nedostala do partičky. Ale mě to nevadí, já on to řekl takhle. Jediný, co vám můžu říct, než udělám to video. Superstar, vy víte, jak na mě ta porota byla nepříjemná, zlá, zesměšnili mě, strapnili mě v té partičce. Naopak, mě, teď nevím, jak se jmenuje ten culíkatej Genzer, myslím, že no. Jo. No, on mi řekl, že ať pokračuju v těch sociálních sítích, že mi to jde, což mě potěšilo a překvapilo. Jo, aha, v Německu jako, to je jedno. Takže za mě žádný strapnění v té partičce, žádná ostuda, nezesměšnili mě nic, prostě užila jsem si to, chápete? Podle mě nemusíš mít do výměny jedno dítě, když tam jdou gejové a dítě nemají, tak jak to, že tam můžou jít bez dítě? Ale byly tam už gejové, co měli dítě. No, ale byly tam i bez dětí. Tak tam jako... byl ten, ne? Jak se jmenuje, jak to? Bendy. Jak je modní návrhář. Jo, Osmany Lafita. No, Osmany, no. A ten taky děti nemá, že jo? Takže nemusíte mít děti, to je blbost. A Adelka má Markétku, takže jako co? Rodi živí, to se nepočítá. Ale počítá. Pravda, Honza radši píchá, chlapy. Honzo! To jsi mluvila o tom Jelenovi. Ty píč. On má ale lvy. Pále ty veleniky, než lvy Jelena. Co z toho řekl, že chceš spát? Já ti mám takovou Veroniku, ty vole! Hej, Honzo, váš slova, nebo já se stěhuju a tady budeš sám v tom bytě. Co, Áďo, půjdeme teda do té výměny? Já nechci. Děkuji, já si myslím, že bychom to měli udělat. Jo, Lachy to má lvi, jo, to je pravda, to je pravda. Vicky, co blázní? Vicky, Vicky, Vicky! Tak už vypadni, Vicky, a nedobře. Tak Áďo, sakra, s tou výměnou, sakra. Lidi mě nechodějí dárky. Hej, co vám je? Lidi ti nebudou posílat dárky do té doby, dokavať nepůjdeš do výměny? No, nepůjdu, máte smolu. Přestaňte já... posílat dárky Áďa a Honzovi, dokud nepůjdou do výměny. A teď! Nemůžete. Přestaňte posílat veškerý dárky a prostě půjdou do výměny. A všechny teď posílejte jenom mě, protože jim, oni si to nezaslouží. Já do výměny půjdu a oni ne. Pardon. Tak to je hrozný. Tak víš, co já to přesdílím, počkej, jestli mi bude ten stream přesdílet. Bude ten casting na internetu z té partičky? Hele, dělala se mnou rozhovor Prima Cool, tak asi určitě, jo? Z každého castingu přece nebo konkurzu musí být přece nějaký záznam. No v ložnici ne. Co? A kde je? Zeptej se jí, proč tě tak pomluvila skrz ten apart a jaký k tomu měla důvod? Protože jsem měla nějakou zbytečnou zlost na Káju a tak jsem si to na ní vybila. A kvůli čemu jsi na mě měla zlost? Kvůli tomu, že jsem si vzala špatně černý uhlí? Jo. Že jsem si ho nekoupila v tom doktoru Maxovi, ale v Benu? Jo. A že jsem to rozkousala? To jsem ale zlá holka. Strašný. Nahlásím tě na TikTok, dostaneš ban. Oh, TikTok mi ban nedá, protože TikTok má ze mě prachy. Doprostřené ne, Áďa potřebuje 150 litrů. To víc, já potřebuji milion. Já si chci koupit Porsche. Milion bys chtěla, jo? Ty seš teda ale opravdu skromná holčička. Hele, já budu vozit fanoušky v Porsche, to nechtěj. Uhlí se má ale kousat. Áďo, prej se uhlí kousat má, tak co mi k tomu řekneš? Ale já měla i nějaký uhlí, co se poliká. No, ale já měla karbo, tu sračku, jak si nazvala, že to bylo špatný a mělo se to kousat. A měla jsem úplně černý jazyk. Sakra. Já už mlčím lidi radši, já si nechám vyrvat hlasivky. Děkuju. Děkuji za PFM. Vyrvat hlasivky, jo. No. Z jakého důvodu? Lepší je rozkousat na dvě. Takhle budu mluvit. Děkuji za odběr. Dali jsme na ní trestní oznámení za týrání zvířat. Hele, Vicky, jestli mi tady budeš ještě chvíli dělat do mýho chlapa,
tak bude Clash of the Stars, frajerko. Co říká na písničku od Kopačky? Neslyšela jsem a nezajímá mě. Jo, má auto. Děkuju. Ahoj, Paví. Rika si může vzít sebou. Prý si, Rika, můžeš vzít sebou do výměny. Aha. To ani taky nevím. A ozve se mi nějaká ta holčina, co tady vzala, že má ty pomerany. Kájo, on dostal cestování. Co to je? Já vůbec to podle tomu nerozumím. Za 999 tisíc koinů. A to je jako kolik peněz, nebo? To nevím. Ale jako, mi, jako mě a Káje nechodí nic. Děkuji za cestování. Nám nechodí nic. Lidi, uvědomte si, že i TikTok je moje práce. To je brigádka. Já jsem na Santorini, děkuji. Protože já musím dávat účetní TikTok. Tak a hlavně, pozor, je teď vás upozorním, vy co hodně streamujete na TikToku. Od tohohle roku se musí skrze TikTok udělat daně. Adelko, co ta výměna? Děkuji, jste skvělý. Děkuji, tak půjdeme do té výměny. Děkuji za pistol na peníze. To Adély tatínek. Market do popelnice z Rika Guláš, ty vole, už mě serete. Daně musíš dělat vždy, když máš nějaký příjem, tak to je logicky, no. No jo, ale u TikToku se daně lidi nedělali, to bude tenhle ten rok. No tak hlavně, ať máš všechno v pořádku, ať nemáš... Jo, mě to dělá účetní, takže v pohodě. Já dostanu od... Já dokonce lidi dostanu od účetní i smlouvu, že je moje účetní. Řekni, že jí mám moc ráda jako moji sestru. Tak jestli mě máš ráda jako tvoji sestru, tak mi napiš na TikToku. A nebo nebola se na TikToku, ti to nepůjde. Takže nenapsala, že tě má ráda jako tvoje sestra. Kdo by mě neby nevzali, nikdo by nepustil k dětem, tak by nás vyměnili jakože spolu, tak já tady děti zatím ještě nemám. Ale lásko, co se týká mojí sestry, Kája, když jsme byli malí, si zažila svoje, jak na ní moje sestra byla zlá. Jo, no, to psala jako vtipný věci. A teď bude říkat, že se kamarádí s Fadidem, že je to Patrik. No ano. Ale co se mi... Káďa ztratila panenství s Honzou údajně. Prej to Honza řádně protrh. Taky to tak bolelo, že jsem ho, já se to dobře pamatuju, já jsem Honzu kopla mezi nohy. Adéla má ségru, chci vidět, taková blondýnka. Chceš jí vidět? Napiš ano, na internetu Adéla Pulcová sestra a vyjde ti tam její fotka. No. A vyjde ti tam fotka i mojí mámy. Pojďte lidi, jdem žebříček. To takhle jde všechno sehnat, jo. A to je jedno, já už se o nich nechci bavit. Adélko, co tvůj tatínek, prej? Já nemám tátu. Mm-hmm. Já porušuji zákony, jo. Člověče, a jaký uživateli nulovej? Andulko, děkuji. Jaký zákony porušuji, ty chytráku? Jak to, že nemáš tátu, nezajímá se o tebe? Já nevím, já ho viděla jenom, když jsem byla malinká. Má tátu cikána? Co to je za keci? Písal jsem ti na Instagram. Dáš mi napít, prosím? Ano. Děkuji za srdce. Potřebuju se trošku nabudit, mám nervy na ty lidi, dej mi to. Já nechám. Děkuju. A na mě lidi, vy říkáte, že jsem hezká, jo? A tohle to je co, ty pupínky? Ale jestli mi to bude chutnat, ukáž, díky. Ty alkoholiku. Se sekla, ne? Co jo? Ona se sekla! Ona se sekla! Já jsem se nesekla, mě psala na Instagram holčina ohledně toho pejska, že prodávají beaver teriérky, víš? Tak jsem se koukala a sice jsem jí teda neodepisovala, jenom jsem to volajkovala a pak jí teda napíšu. Ty vole, nevadí. Kdybych měla beaver teriérka, že bych byla šťastná. Lidi, já bych chtěla Corgiho. Áďo, nechceš mi koupit pejska? No, to je drahý. Já chci Huskyho. Huskyho Husky můžeš... Husky je krásný, no. Pozor. Huskyho můžeš mít pouze, léčo. Počkej, poslouchej, zlato. Huskyho můžeš mít pouze, když víš o hodně o té rase. Ale o tom pejska, jak jsem tě dneska ukázala. Huskyho Lidi, viděli jste někdy psa Huskyho kříženýho s pitbullem? Nevědem, nepotratila.
Vlastně nevím. Lidi, kdo mi koupí to, to stojí 60 tisíc. Kdo mi koupí pomeronina? Pomeranian to je, Adelko. Ne pomeronin, ale pomeranian. Já nevím anglicky, takže... Já mám... Adelko? Já mám lidi, já mám to... Já mám divno angličtinu, jo? Je Honza neplodný? To nevíme. Pomeronin. Prej to nevíme, ne. No Honzo. Ne. Tak musí jít na spermiogram, no. Tam ti dají takový... Já půjdu do kamínky časopis. Tak si dáš z mobilu moji fotku a máš to. Nechce Adéla točit na YouTube otázky a odpovědi fanouškům? Hned by to mělo sledovanost větší. Ale zatím zůstanu u těch haurů. My chceme pak to, jsme přemýšleli v novém domě to. No ale uvidíme, že teďka láska, já musím natočit ještě video, jak to dopadlo s tím castingem. Já říkám, že v novém a ještě budu jsme... vydávat dneska video, jak jsem byla spokojená u filmu Barbie. A byla jsi spokojená? Jo. Teda. Ahoj Kene, ahoj Kene, ahoj Kene, ahoj Barbie, ahoj Barbie, ahoj tak Barbie. Já začnu natáčet na YouTube, Áďo, ne? Co? Že já začnu natáčet na YouTube. Myslím, že by to mělo sledovanost. Ale fakt lidi, to bylo hustý, ona se probudila, ta hlavní Barbie, a to bylo v tom Barbie Landu. Ahoj Barbie, ahoj Barbie, ahoj Barbie. No. A pak to začalo. Místo Barbie Landu to byl Kenoland. Což kapučino, nechci. Adel, to máte si natáčet na YouTube pomeroniné, Áďo. Kamarádka bude pomeroniné. Áďo, ty pomeroniné. A zvířata jí nevadí. Áďo, ty jsi taková Barbie, veď? Hele, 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 ty holka u Honzy. Ozvi se mi, já chci pronajít toho baráku, co tam píšeš. To je paví. Jaká? Paví do háček. Proč tvrdila, že je poloviční Romka? Já to bude odběr. Sem, ale to je jo, tak napiš Áďo třeba na Instagramu nebo... Na Instagramu, neodepisu. Na Facebooku. Poloviční Romka, Áďo. Co? Jsi poloviční Romka? Já bych řekla, že jo. Áďo, a máš už nějakého psychiatra nebo psychologa? Nepotřebu, mám Honzu. Ale nemyslíš, že by to bylo jako třeba vhodný? A pak mi napiš. Já nechci brát ty léky, víš, když chci otěhotnět. Jo, ty máš jo, ale třeba jsou i léky antidepresiva, jako třeba Centralin a podobně, které se dají brát i normálně v těhotenství a furt je lepší, abys v těhotenství byla v pohodě, než abys byla takhle v pytli. A proč jí vám asi zablokovala tu video? U koho asi byla? Ať si poslechne tu písničku od Kopačky. Teď nevím, jestli to byla Jana z Prahy, anebo, nebo to byl David, ale prostě, nebo Rom. Jo, byl to Láďa, takže Pavlíno, ty jsi to postrala tím, Pavlíno, co jsi byla v New Yorku, že jsi šla k Láďovi na Steam a podporovala si ho. Mám prý říct Ádě a Honzovi, že jestli chtějí huskyho, takže se musí umět starat o zvířata a musí s ním běhat a být aktivní. Ne, o to nejde, o tohle to není, to já se jako o toho psa umím starat. Tady jde o to, že musíš znát něco o té rase. Pomeronina je blbé plemeno, jsou agresivní a Adéla by výchovu nezvládla. Nejsou agresivní, protože já se bavím, jestli určitě plno lidí z vás zná, byl v kleši. Já se bavím s Tadášem Veselým a s jeho přítelkyní. Oni mají dva tady ty pomeroniny a normálně oni agresivní vůbec nejsou. Oni jsou strašně hodní. Oni je berou i do cukrárny, do kavárny, všude ty pejsky berou. Ale je jako pravda, že Tadeáš za jednoho psa dal kolik to a Aďo, co je, že je Rikoušek za to, za rasu? Dlouhosrstá čovava. Čuvava, jo. Čivava, nebo jsi to říká? Čivava. Tenhle ten bez je méně smrdavej, s morčetem ho někdo může plést. No zkrátka, tohle je čivauva, malej, čilej pes, neznáš od dády patrasovu. Teď se prosím, jak to bylo s tím potratem a jak to, že najednou u Honzy byla pana. Já se tomu už nebudu vyjadřovat, říkala jsem vám to několikrát. Víky, a co máš za pejska? Víky, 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 nechceš jít s ní na rande? Ne. Áďo, nežárli. Jsem žárlivá, no. Děkuji, Mirko, za tu tuleně. Adel, ty to... přemýšlíš, než něco řekneš? Tak co on tam dostává za dárky? Prý výjdou hlasovky, kde říká Kopačky, že ho miluje a že nechce Honzu. Co to keca? To se mi vyláskořekla. Když ho zavře do tmy do koupelny. Řekni prosím Adele, ať drží houbu a vypadne ze všech sociálních sítí, ale Áďa nikdy neskončí na sociálních sítích. Ne, no. Kopačko, já to řekl jednou, protože se to k němu stejně dostane. Kopačko, tebe bych nechtěla ani za zlatý prasa. Já možná jo.
Víš, jak je to, kde je zlatý pas, abych ho pojedal. Maria, no. Já chci jenom Honzíka a já to vám hned předvedu, počkejte. Já se tady budu moc dát to za sebe fotku. Koukejte, tady máte Honzíka. My se známe od mého dětství a Adélka mě, když jsem si vzala špatně černý uhlí, tak mě pomluvila v práci. Ježiš. To se mezi nám. Já chci tady novýho Kena. Takže Chihuahua a Pomeronin, no teda. A tady jsem já. No teda. Ale já mám radši naši společnou fotku jinou. A tady to mám nejradši, lidi, počkejte. Vy se furt rozcházíte, komedianti. Prej. Tady tu fotku mám nejradši. Jo, tam ti to sluší, no. Děkuju. A nebo tady to mám na volání u Honzy. Tam je roztomilej. To je blbý snídel ke mně, aby mě za plotem. Ona mě pomluvila, že jsem se jí nevěnovala. Ne, tuhle fotku vám dám na OnlyFans. Tak, přitom to není pravda. Díky v klidu, Aďa, prostě to, ona je fakt strašně žádlivá, víš co. Ona je na všechny žádlivá, buď v klidu. Ale je to tak. Já se tam podívám na ulice na nějakou holku. A co uděláš ty, když já se podívám na kuchu, a jsem tam prděl. Aďo, prej se tě mám zeptat, jestli tvé rodiče nejsou sourozenci. Ne. Hej, Aďo, dej do hodlu. Proč řekla Aďa v televizi, že přišla o panenství s Davidem? Neřeš to tady bývalýho, já z toho nechci mít problémy. Děkuji. A nepřišla se s ním teda o panenství, jo? Prošťouchnul to fakt Honza. Jo, Honzíček. Ale pořád kujky. Jako mě nevadí, že... A Honzo, měl si ho hodně od krve? Už ani nevím. Už ani neví. A kdy jste se spolu vyspali? Bylo to jakoby hnedka nějak? Hned, co se byl u mě, ne? No, hned jste na to vlítli, jo? Teda. Ale to bylo tak to my s přítelem až po měsíci a vy jste teda vlítli hnedka, jo? Tak my se známe už dlouho, tak. Tak, to šlo hned. Jasný. Známe několik let. To byste řekli tady lidi. A jak to jako probíhalo, jako že jsi tam přijel a začali jste se jako líbat nebo mazlit a hned jako... Ne, jo, ono má tady toho. Nebo jak to bylo, jako popište mi tu situaci. Moc zase jako, stydí to říct, hej, Kája o tebe mluví. Já nevím, my jsme si chvilku povídali a pak nevím, pak nějak to přišlo. Koukejte, ošklivý pes. No dobrý, jde se kecávej to psem. Aha, a bylo to dobrý? Mě pes nelíbí, no. Aňo, byla jsi spokojená s výkonem? No jako, já děkuji. Jsem trošku pak brečela, protože mě to bolelo. Co, tak mám říct, že jsem brečela na celý bará. Karolínko, sice jsi blbá jak troky, ale vymrdal bych tě, to je jasný. A... Tak hlavně, že tak. A brečela si Aďo teda při tom prvním styku. Nás mě nezajímá, hlavně mě očuky. To ti tam i dodapsal? Ne. Aďo, brečela si při prvním styku? No, řekni Honzo. Jo. A křičela si hodně? Já jim musím dát spávat pusu. Ty jsi blbý. To takhle řeveš, jo? Jsi takováhle hejkalka. Hejkalka no, obecná, Aďa. A co lidi, tohle to mě tady, ta fotka mě dostala. Čauky, Marku. Je, no to je krásná. Ale ty, no, nevím, nelíbí se mi, ale tak každý máme jiný vkus napsanou. Mně se líbí takový ty bojový psy, jako je Pitbull. Teda. Tak dále. Tady máte. Na masky si dáváte, jo? Děkuji. Pomče se, jo. Maky. A to děláte dobře, no. Péče o pleť je důležitá. A tady to bylo, myslím, že v Bílině, ale už se nejsem jistá. Myslím, že to bylo v Bílině, lidi. Marku, díky moc, kámo. Marku, ty ksindle, pojď ke mně, ne? Markétka je prej v pokojíčku, říkala Áďa. Pustí tu písničku od Kopačky. No to je taky nádherná fotka, tam ti to také moc sluší. Jasně, Áďo, byla jsi znásilněná, když jsi byla malá? Nevím, jenom mi to řekli v nemocnici v Český Lípě, ale buchví, co ten doktor tam viděl. Ale když mluvíš o těch videích chlapce, protože já jsem měla jít na operaci, kde mi to měli trošku natrhnout. Když se budete stěhovat. Mně se líbí ten člověk, jak to. Až na to seženem finance? Proč u každého partnera říkáš, že jsi pana? To neříkám u každého, pane bože.
Ale teď jak se jmenuje, ale prostě... Neřvi! Ale ty jsi slepá, no, jsem. A tady tu fotku mi poslal Honza vždycky, když už jel být výtahem domů z práce. Palici ti natrhli. Víte co, lidi? Chcete srandu? Fajn, jak chcete. Jak chcete. Zeptej se, jestli Honzu bolí péro, když mu Adéla ohlodává péro. Ne. No, umíte Aňa, jo? Tak. Yeah, a provozujete orální styk? Honzo. Co je? Já jsem neslyšel. Ty si provozujem orální styk? Jo. A anální? Moc ne. A Aňa říkala ale, že to má ráda. On by chtěl, ale já nechci. A teď jsi mi tenkrát říkala za Davidem, že to máš ráda. Když jste byli s Davidem. Poprvé to bylo, no. Jakože úplně poprvé, co jste spolu byli, tak jste vlítli na anál, jo? Jo. Ježiši. A Aďo, ty víš, co znamená orální sex? To je do prdele, ne? Orální? Jo, ne, anál. Víš, co znamená, když se třeba léky podávají orální formou? Počkej, to se dává do huby. Jo, jo, jakože se tělo hulilo. No, mohla z toho říct slušně nic, no. A jak to mám říct, slízala? Ne. No? Cucala? Cucala lízátko? A anální je co? Do prdele. No. Teda. Já chci piercing, lidi. Ne. Jo, mě by sušel v nose prý. Dej si ten kroužek, sám nakaz. No, takže to takhle ale hezky, víš, ty rádi. Ale já chci piercing tady na nos, takhle. Hlavně si nedávají ten kroužek, jak mají krávy. Jež blbé. Jo, to je hrozný, no. Je, no. Žanetko. A já nevím, jestli ty dárky chodí mě nebo Honzovi, ty vole. Žaneta růže. Mě žádný nechodí, takže v klidu. No, no, když někdo pošle dárky, já vám tady takový peprný otázky dávám. Pro Adélku, ani nic neposíláte. Nikol, děkuji za růžičku. Nikol, jak se máte? Mám 4 děkuji. A polikáš? Co? Jestli polikáš? Ne. Ne? Vadí ti ne. To? Takže do kapesníku, vadí, no. Jo? Ne, do kapesníku ne. Tak kam to dáte? Na břicho. Jo, takhle. Hm? A nebo do mě, vy? Děkuji za klub. Je to hezký. Už jsme 69. Takže líbí se ti to, jo, do tebe? Jo. Ale a nebo jste to třeba do povlečení? Taky se stalo, že musel spát na mokrým prostě radle. Aha. A vopre, já tady to převlíkla, fleku, jo? Na tom fleku spát nebudu, já jdu spát na tvoji půlku. Ďábelskou květní a pak pět. Jo, mě bolí hlava. Aha. A jak často máte sex? Honza ho chce každý den. Jo, a je třeba víc kradeně? Někdy jo. Teda. Honza už jednou řekl takovou krávovinu. Hele, půjdeme tady do křoví, tady nikdo není, to bude realita. A líbí se ti 69? Líbí se ti 69 poloha? Já nevím, co to je. Nevíš? 69. Ne. Jakoby... No, jakoby, on si si drzil. On provozuje orální sex tobě a ty jemu. A jste, jakoby, no, tak to ne. Do čísla 69. No. Ty vole, čau, do mesi. Do mesi, ty uchyláku. Jestli víš, jak funguje oplodnění. Vím, ale stojí to hrozný peníze, oplodnění. A jestli víš, jako co je oplodnění, jako celkově asi. Jo, aha, já myslím, že si ptáte jako oplodnění, jako v nemocnici oplodnění umělý. No. No, oplodnění, vím, co je to prostě, ona pustí ženskou, ona otěhotní a čus. Umělý oplodnění by nejdřív měly jakoby hradit nějak, myslím, že pojišťovna snad první transfer a potom už si tohle hradíš sama. Děkuju za ružičku. Kolik měl Honza holek před Adelou? To já nevím, to se musíte zeptat jeho, alebo někam odešel. Upadla už Markétce hlava někdy? A všichni mají tohle psát, ty debile. Honzo! Honzíčku!
Pojď sem, prdelko. Zeptej se, jestli Honza lízal. Ale no. Kobrej, kolik si měl před mnou holek? Já ne, já jsem to třeba počítal, počkej. Asi 7. Uh-huh. A lízal jsi Ádě? Jo. A on je to, mě to lochta. Děkuji. A chutná ti to? Ale jo. Jo? No jo, to se tady ptají lidi, jako za to já nemohu. Lidi, byla bych hezký chlap? No, byla. Děvčátka, která se mnou půjde na rande. Za páfem. Děkuji za ružičku. Kájo, nech toho. Tak co dělám? Nic, ptám se jenom. Děkuji za ružičku. Na to, co se ptáte vy, za to já nemůžu. Niko, děkuji za TikTok, jak se máte, Niky, napiš pak na Instagram, Niko. Když si tam Páďo máš tvaro. Ne. Se meje, to, to Michala tvrdila. A já jsem viděla Áďu, jak se meje, ona se mi ukazovala ve sprše. Se přede mnou sprchovala. Takže promejvala se. Já si používám to lidi, jak se to jmenuje, myslím, že intimka se to... Intimní, jo, čili intimní hygiena. Už nejste naštvaná, že poškozovala vaše jméno v apartu, jakoby naštvaná. Já jsem se k tomu pouze a jen vyjádřila, jak to bylo, abych to objasnila, ale nebyla jsem nějak naštvaná. Spíš prostě, jako mi to přišlo, že je to její jako problém, že má zapotřebí takové věci. No. Honí mu kozama? Jo. Ne. Asi těžko, když skoro žádný nemám. Co je ten apart, konetnictví? To by mohl někdo jiný. Zeptej se Adele, co má se srdíčkem. Tyme, ty už jde s těma kozama s tou Veronikou. Máš Adelko se srdíčkem. Co? Co máš se srdcem? Mě operovali v 5 letech srdeční vadu, mě nefungovalo, jak mělo. Máš ráda sperma jako pleťovou masku? Fuj. To je výžinkem. Tak si to tam dej ty. Koukáte na porno? Ty je. Já si koukám na porno. Ne. Nebaví vás to? Ale mohli byste natočit. Tak hlavně dávejte pozor, ať se to nedostane někam ven. Jsi normální Honzo. Na to chci si své domácí, ale ať hlavně se to... Nejsem kopač, ne, ale vlastně to byl Amir. Já nejsem pan Amir, abych natáčela gay porno. Adelko, víš, co bys mohla? Mohla bys si založit stránku a prodávat své kalhotky. Kalhotkomat se to jmenuje a tam holky prodávají své kalhotky. Lásko! Prej, jakoby na tom kalhotkomatu normálně vyděláš hodně peněz. Děláš si prdel! Víš, kolik lidí by si to koupilo? Tak víš co? Víš, kolik lidí by si koupilo tvoje OnlyFans? Kdo chce moje čučo? Myslím si, že hodně. Kdo chce moje čučo? Napište mi. Kdo chce moje čučo? Jo, Áďa mi posílala dřív svoje nahý fotky, tak jestli chcete vidět její čuča, tak... Ne! Si dělám prdě, ježišmarja, tohle bych neudělala. A Honzo, ty nerozepínej tu košili. Jako se tohle to bych opravdu nikdy neudělala. Chce Honza trojku? OnlyFans koupili byste si to. Chce Honza trojku? Ale někdy bych asi dělal, no. No teda. Na to mě cení. Jakoby to je takový trošku, no. No. Komentáře? Ne. Co, ne. Adélko, nebuď naštvaná, ono se říká, že prej každý chlap. Ne, to. Já bych tu třetí osobu tu holku musela propleskat. No, tak ale zase jakoby Honzo, když ty chceš trojku s dvouma holkama, tak Áďa bude mít zase s dvěma chlapama, jsi s tím OK? Já bych nemohl to, aby se pleskali ty... No to a tak by Adélka tam měla být s nějakou další ženskou, když ty bys tam nezvládnul být s chlapem? Hm? To musí být trošku nějaká rovnováha, ne? Tak jo, no. Potrat s Davidem byl žádnej, byla to lež. Děkuji za čet lásky. Děkuji. Strká si Barbie do prdele. V apartu si to dohledejte, dá se to najít. Nosí Adela tangáče? Ne. Nosíš bombardáky? Kalhotky, no. Normální, klasický. Jo.
Děkuji za růžičky. Lidi, byla bych dobrý strašidlo, ne? Děkuji za pusinku. Co je? Děkuji za TikTok. Děkuji za růžičky. No nic lidi, já se s váma asi rozloučím. Budu muset běžet, protože pojedu na to focení, takže se jdu oblíkat. A byla jsem teda tady s váma ráda. My taky. A děkuju za otázky, za odpovědi, za všechno. Že jste takhle odpovídali, takhle upřímně. Adélko, děkuju ti za to. V pohodě. Tobě taky. Já pak dohledám no. Lidi to video a vymažu ho. A buď ho můžeš vymazat, anebo můžeš prostě vydat vyjádření, jak já, to bylo. Já ho spíš vymažu, lidi. A tak možná by bylo lepší zase, kdyby si vydala jakoby to vyjádření a omluvu a řekla pravdu, jak to skutečně bylo a nahnula by ti to další sledovanost. A bylo by víc money. Dneska pro vás hlavně vydal ten Primark, lidi. No, tak jo, tak já teda vás zdravím a děkuji, že jste tady byli. Ta se nikdy neomluví, no asi omluví, když se chce omluvit, se za mnou přijet do práce a omluvit. A dát ty věci, abych to tady nemusela mít. Já musím jít, já se omlouvám, ale já jedu na nechty a pak jedu na focení, takže musím. Takže děkuji, můžeme pak třeba zase dát stream. Děkuju všem moc za dárečky, jste strašně hodný. Sice nevím, co se s nima dělá, ale tak... Tak to, tak děkuju za ně. Co Áďo můžu dělat s těma dárkama? To můžu zase poslat jako někomu jinému? Nebo můžu co poslat si? Někomu jinému, anebo si udělat PayPal a poslat si to jako peníze na PayPal. Jakože to si normálně vyberu jako peníze. A z PayPalu na účet. Aha. No tak to teda jsem zvědavá. Tak třeba už tam mám posláno takových peněz, že budu mít na nechty. To by bylo dobrý. A když si nevyděláš víc jak 30 tisíc, tak nemusíš mít živnost. No tak to si asi určitě nevydělám. A můžeš ten TikTok mít jako brigádu. No, tak to. Cože, tak to je 53, jo. Komu? Můžeš mít za to peníze, nebo si to předělat na coiny, aha. Tak to je hezký. Tak to, Áďo, máš z toho asi jako dost peněz, ne? Ne, já mám vždycky za ten den třeba do 2000. To ti přijde málo, jakože za den streamování 2000? Ne, to ne. Ty to vado, hodně. To já mám za 12 hodin v práci 2000. Cože? No. 12 v práci a ty to máš za hodinu. Ty za 12 hodin. Hod za mě 14 za 12 hodin. Teda. No, je to těžký tady ty práce, no. Tak jako já vydělám 25 měsíčně a kdybych nebydlela s Michalem, tak prostě ten nájem taky neutáhnem, že bych zaplatila nájem a zbyl by mi 5 000 na měsíc, takže... Mám mě vůbec nic na měsíc. Hodnotu peněz, no. Milý, děkuji za osvědčování. Že můžete být rádi, no, že takhle. Já pracuji v klanotnictví. V apartu. Tak jo. Ofo, taky cesta. No, tak vidíš, Ádě, můžeš si založit to OnlyFans. Ne. A tak tam nemusíš dávat jakoby nahé fotky, ne? Tam můžeš dávat i třeba jako svoje nohy, ruce, hlavu, nevím. Já nechci vědět, on nechci. Bys vydělala 3 miliony měsíček. Nebo třeba jako ve spodním prádle, nebo v plavkách. Děkuji vám. No, jsem dala v plavkách být na jednom streamu, jsem se koupala v plavkách a všichni to řešej, viď? A syn Denis. Děkuju, že mám krásný hlas. Tak jo, tak já vám teda děkuju, lidičky a zlatíčka a melounkové. Ježiš, co to máš za filtra? Hezký. To ani nevím, kde se to tady dává, ty filtry, já tam asi ani žádnej nemám. No. Peníze by to utratila. A za důležitý nebo věc. Může mít Hero. Co to je to Hero? Zeptej se Adele, jestli si myslí, že je celebrita. Ne. Aďo, chceš trojku s přístrojem? Ne. Kam si prejdala peníze z bytu? Dobře. Z marketku, máš si založit Hero. Zase furt, že na tebe dali trestní oznámení ohledně týraní zvířat, to už tady bylo milionkrát. Ukaž marketku. Jakou Honza chce holku do trojky? Já nevím.
To byl jenom vtip. Pověz Adel, nech ukáže as, ať ukážeš zadek. Hej. Počkej, tam je pyžamo. Tak ukáž, Áďo, šup. A udělej twerk pořádnej. Musíš vidět, musíš vylíst na tu židličku. Pošlete vláček. Budeš muset vylíst na tu židličku a ukázat prdelku. Ne, ještě dostanu ban lidi. Udělej taniny. Já nemůžu ban, víte, po kolik účtu už se přišla. Proč pořád mluví vulgárně? Sleduji. Já mluvím vulgárně jenom k těm lidem, co se to zasloužejí. Proč má v bio, že je celebrita? Co ty špinavý kalhotky? Vy jste jich neměli výtok nebo co? Lofasy, strč si tu růži, pošli si to Kopačkovi. Tam Natáši ještě Aďa, není těho... Vzpomenej lofasy, se vzpomenej na celý vysvětlení. Teď druhý hru natáčíš jako na YouTube, jo, aha. Děkuju za růžičku. Tak já pádím. Tak děkuju moc krát, co říká na Davidovu holku. Asi se k tomu Áďa nebude vyjadřovat, ne? Prostě normální slečna. To vymažu lidi. Neměla by se k tomu nějak vyjadřovat. Normální slečna prostě. Adelu, aku máš knihu. Ty máš nějakou tu knihu kouzel, viď? Jo, z čarodějek, tu originál. Káču, děkuji. Jsi někoho začarovala. To nefunguje doopravdy. Proč by ne? Ty nevěříš na magii. Lásku. Tak jo, tak se teda mějte krásně, já fakt běžím, nebo nebudu zase stíhat, tak budu vyřízená. A ráda jsem vás viděla, ještě jednou děkuju a až budete teda na Černáku, tak dejte vědět, abych byla v práci a přijďte, jo? A ty věci. Jasně. Jo, a ty věci pro toho Davču, já mu to pak samozřejmě předám, jo? Okay. Tak jo, mějte se krásně. Ahoj. Ahoj.